dobré dopoledne. Ráda bych vás jménem Moravské galerie přivítala na akci Studuj design 2, tedy už v druhém ročníku prezentace nejvýznamnějších vysokých škol nabízejících studium designu v České republice. Není náhodou, že se akce koná právě zde v Umělecko-průmyslovém muzeu, která se věnuje designu, módě a vztahu designu a umění. Celá tato akce bude streamovaná, takže se na ní můžete podívat i ze záznamu, buď to na facebookových stránkách Moravská galerie v Brně, nebo na našem YouTubeovém kanálu Moravská galerie v Brně. Na závěr této akce máme pro případné zájemce připravenou komentovanou prohlídku Art Design Fashion. Nyní bych ráda předala slovo profesoru Jiřímu Pelclovi, díky kterému tu dnes především jsme, který vás celou akci bude provádět, bude ji moderovat a představí vám řečníky prvního i druhého bloku. Dobrý den, děkuji mi to, slyšíte. A já vás vítám. Dobrý den, vítám vás všechny na této prezentaci vysokých škol. Není to ani konference, není to ani nějaké posezení nad nějakýma obecnýma tématama, ale je to hodně konkrétní, je to o výuce designu na školách v republice naší a je to pro vás, není to pro pedagogy, ale je to pro vás, abyste měli nějakou lepší orientaci, kam se hlásit a co je s tím spojené. Já teda představím naše hosty, tak to vemu z kraje. Michaela Labudová, bez titulu budu, z Ústí nad Labem, z Univerzity Jana Evangelisty Purkyně, z Fakulty designu. Pak je to pan Jan C. Löbl, také z Ústí nad Labem. Z ČVUT z Prahy máme Tomáše Blaha a Martina Tvarůška, který přijde za moment. Z UMPRUM z Prahy je to pan Jan Němeček, z VUT Brno Ladislav Křenek a další Brňák z Mendelu Hinek Maňák. Potom je to Zlín Vít Jakubíček a z Plzně Zdenek Veverka. Takže to jsou naši hosté, kteří budou mít krátkou prezentaci teda o škole. Zvolili jsme takový formát jakoby peča kuča, aby to nějak odsýpalo a taky proto, aby někteří se moc dlouho jako nediskutovali moc dlouho. Čo? A po té prezentaci bude pár otázek, protože buď to tady ze strany hostů nebo od vás. Další program, to si řekneme potom, budeme diskutovat o spolupráci s průmyslem, protože všechny umělecké školy, vlastně to je téma pro ně docela důležitý, protože ti absolventi de facto se nějak zapojují do nejenom umělecké sféry, ale i do té ekonomické. No a potom mělo být téma ochrana autorských práv, jo? Což jako se úplně možná vás netýká, spíš to měla být diskuze mezi náma, ale stala se prostě dáma, která z UMPRUM měla toto přednášet spolu s jednou právničkou, tak COVID je vyřadil z této akce. Takže operativně jsem si myslel, že bychom zařadili téma
talentových zkoušek, jo, což vás bude zajímat mnohem víc než jako právnický kličky. Jo? A, takže já bych teď požádal tady kolegy z Ústí nad Labem, kdyby nám svoji prezentaci přednesli a můžeme začít. Haló, haló. Oni opravdu nefungují asi. Tak já zkusím, jestli to funguje. Ano, funguje. My budeme se snažit mluvit na jeden mikrofon, takže to bude částečně komický výstup. Takže my vás tady vítáme, jak zaznělo, jsme z Ústí nad Labem, z Fakulty umění a designu na Univerzitě Jana Evangelisty Purkyně a já jsem Michala Labudová a jsem vedoucí katedry vizuální komunikace a vedoucí ateliéru vizuální design a přijel se mnou můj kolega Jan C. Lebl, který je vedoucí katedry designu a vedoucí ateliéru oděvní a textilní design. Tak, dobrý den. Díky za tohle je naše úvodní jako slide, kde vlastně představujeme naši fakultu jako takovou. Jsme univerzitní škola, to znamená, jedeme podle fakultního systému, takže nejsme samostatná výtvarná škola, ale patříme do systému fakultního řazení. To znamená, že často spoustu věcí se propojuje s formou i a směrem univerzity. A jsme ze severních Čech, takže jsme takový, jaký jsme. Jo, tak já myslím, že ano, skvělý, přišlo to akorát ve správnou chvíli. Tady je členění naší fakulty. My jsme se zaměřili převážně na designerská studia, který u nás můžete studovat, což je na katedře designu, ateliér design interiéru, design keramiky, produktový design, oděvní a textilní design. A pak tam bylo ještě přírodní materiály a sklo a na katedře vizuální komunikace můžete studovat tři graficky zaměřené ateliéry. A kromě klasického studia máme navazující studium a podstatnou část, co jsme tady jakoby, já bych chtěl ještě říct, že když začnete u nás studovat, tak máme středně vyvinutý jakoby projekt Erasmus, takže můžete pokračovat studium nejenom u nás na fakultě, ale dalších jako zemích v rámci designu. No, něco z nás. A tohle jsou naše formy dílen, které představujeme a kromě jako dílen, co jsou na univerzitě, tak máme i detašované pracoviště v Dubí, který je vlastně přímo navázaný na porcelánku v Dubí, to znamená, že studenti porcelánu můžou nejvíce jakoby pracovat s průmyslem. A tohle je Dům umění, to je vlastně a další galerie, kde vlastně vzniká nějaká komunita, kde představujeme jak design, tak umění a je to vlastně jako fakultní galerie a další prostory, protože to město se s fakultou nějak jako propuje poslední dobou čím dál víc. A tohle je jedna z akcí, která je vyloženě zaměřená na design. Koná se, teď už bude po třetí, a koná se vždycky v březnu, na přelomu února a března a je vyloženě zaměřená na design. A tato výstava Projekt Sever byla zaměřená na nějaké prohledávání tradice designových značek a firem v Ústeckém kraji. Tuhle tu výstavu připravoval Adam Štěch, což je náš kolega na teorii designu, a připravovalo studio Okolo tuto prezentaci a bylo to vlastně takový zajímavý vhled do historie a tradice designu v našem kraji. Funguje 20 vteřin, to zvládnem. A nebo jsme se sekli, možná uvidíme. A jenom bych řekl, že vlastně projekt Sever, nebo vůbec jako projekt Festival designu, je skvělý v tom, že se nám do toho času podařilo, nebo do galerie výtvarního umění nám podařilo dostat design jako takový a vznikla tam i platforma pro tu diskuzi a to je na tom pro mě jako úžasný, je to, že vlastně kromě tradičních věcí, co tam jsou vystaveny třeba z muzeálních forem nebo podobně, tak jsou tam i prostory pro studentské práce, takže rovnou už studenti vystavují při studiu. Tohle bylo hodně rychlý. Tam vlastně byla galerie Hraničát, což je významná komunitní platforma v Ústí nad Labem a teď jsme překročili do fáze, kde se vlastně naše škola prezentuje.
naše studenty i pedagogy můžete najít na předních přehlídkách designu, jako je design blok, Zlínský design week, Pražský design week a tak dál. A můžete nás samozřejmě najít na různých platformách online. Pořádáme každoročně letní školu. Tady jsou některé z výstupů, které tam byly, převážně jsou zaměřený na výtvarnou praxi, grafiku, textilní design a další designérské obory, které vstupují do různých řemesel. A teď vám představím ateliér design interiéru, který je pod vedením Tomáše Bema a Kateřiny Bartošové a jejich tvorba je zaměřená spíše na jako realizaci v přítomném čase. To znamená, že vlastně dostávají nějaké zakázky nebo formu prezentace v daném momentu. Letošní klauzuru dělali Ústecký bary třeba, takže i s regionem. Tohle je ateliér keramiky, který vede Antonín Tomášek a Jana Linhartová. A ten ateliér má to detašované pracoviště a zároveň je hodně silně napojen na jednotlivé vlastně pořád fungující porcelánky v České republice a významným projektem, co vzniká, jaký Pintač. A tady je produktový design, který vede Jan Čapek a je to ateliér, který největším mírou jako u něj rezonuje a design jako takový, protože se propoje přes jednotlivé disciplíny po celou dobu jakoby studia. A studentské práce jsou prezentovány na všech přehlídkách podobně. Fashion design je u nás zaměřený spíš na nějaké konceptuální pojetí módy a prostoru a je pro nás jako směrodatný hledání identity a osobního přístupu k módě jako takový. Je to na pomezí prostě volného umění a designu. Jo? Takže vlastně ten fashion ateliér se takhle napojuje na bakalářské studium, na magistrátu potom dál. Ateliér přírodních materiálů, který je vlastně zajímavý ateliér, který je ateliérem mezi volným uměním a designem a jeho produkce vzniká zpracování přírodních materiálů v nějakém kontextu, takže velkou věc, co tam realizuje, je třeba litiny. Ateliér skla, který vede Marcel Mochal a Stanislav Holý, je přímo napojený na různé sklárny v České republice. V současné době spolupracuje výrazně s Harachovem a s Novým Borem. A je to postavený na tom, že vlastně tady ten ateliér je přímo navázaný potom i na propagaci, jak vlastně se sklem prezentovat a prodávat dál. Tak teďka budou tři slajdy, které jsou zaměřené na katedru vizuální komunikace. A zjednodušeně řečeno, jsou to tři grafické ateliéry, grafický design 1, 2 a vizuální design. A první vede Adam Uchytil a Marek Fanta, druhý vede Michal Slejška, současně bez asistenta, a třetí vedu já v tandemu s Pavlem Fričem. Zdánlivě to vypadá, že zaměření těch třech ateliérů je stejné a nejčastější otázka studentů je, jaký je rozdíl mezi těmi třemi ateliéry. Myslím, že nejlepší je prostě přijet a zeptat se a podívat se, protože grafický design vlastně zasahuje do mnoha médií a jistou částí průpravy je projít si během studia všechna tato média a klíčový je vlastně nějaký přístup a nějaký charisma toho ateliéru, který je prostě potřeba vidět a zažít. Tohle je to, co nás čeká, proto jste tady. A my to vnímáme tak, že přijímací řízení na naší škole je braný tak, že jdete do nějakého týmu. Berte to tak, že je to jako formát má dát i dál, dejme tomu, protože vy vlastně do toho přicházíte do velké jako rodiny, která vás přijímá, si kterou potom nějakou dobu spolupracujete a tvoříte a všechno je to formou konzultací. A tohle je potom to, kde nás můžete najít, kde vlastně nějakým způsobem se prezentujeme a to jsou informace, které jsou spojené potom z dně otevřených dveří, který letošním roce vychází na 6. listopadu a přihlášky jsou do 30. listopadu. Jo a finish. Díky. Tak jo, děkujeme za pozornost. Tak já děkuju kolegům z Ústí. Je to Ústí samozřejmě na severu, docela daleko, a já bych se zeptal, jaký,
Jací studenti odkud, nebo kde převážná část studentů odkud přichází do vaší školy? Tak je to zajímavé, ale řeknu, že z celého Československa, když to mám říct, tak to jako je, protože u nás jsou studenti vlastně nejenom z regionu, ale výrazná část studentů pochází z Prahy, dejme tomu z Hradce, i z Brna, z Ostravy, a hlavně potom je to Slovensko, to znamená, že i studenti u nás jsou ještě větší dálky než od vás, a pak tam máme velkou část studentů, která přichází ze zahraničí. To znamená, u nás se potkáte i se studenty z Kazachstánu, z Běloruska, z Ukrajiny, z Ruska, který vlastně využívají možnosti, že můžou studovat design, skutečně design v nějaký jako západnější zemi, protože v jejich zemích to často není jakoby tak možný. A je to fantastický v tom, jak se potom prolínají různé kultury a různý přístupy k designu nebo tradicím v těch různých zemích. A jinak, když i z větší dálky přicházíte k nám, tak vlastně i zvládnete skvělým způsobem v té škole i v tom prostředí fungovat, protože je tam velký kampus, jsou tam koleje, takže vlastně takové jako postarání se o vás ta univerzita zajišťuje. Takže jsme tak jako ze všech koutů republiky. Chcete se na něco zeptat konkrétně po té prezentaci? Můžete hned, protože potom to zapomenete. A ještě k tomu teda, samozřejmě já jsem se ptal proto, protože nevím, jaká audience tady je. Jo? Vy jste většinou z Brna a okolí, možná. Kdo není, kdo je dál, může zvednout ruku? Aha, takže je to já nevím, 45% skoro, jo? Téměř polovina, jo? Což je fajn. Já vám ještě doplním jednu takovou věc, která pro nás, jsme si čím dál uvědomujeme, že jsme na takovém dobrém jako místě. Protože studujete v Ústí, tak jste zhruba hodinu do Prahy, takže zvládáte výstavy, zvládáte kulturní život a zároveň jste necelou hodinu do Drážďan, což je velký jako saský město, kde se potkáte s další jako výraznou komunitou umělců a tvůrců, takže pro vás je to vlastně jako zajímavé místo na potkání dvou světů, protože to, co rezonuje teďkon za našimi hranicema, má úplně jiný podklad pro design nebo pro tu tvorbu jako takovou a zároveň potom se to skvěle propojuje i v té samotné výuce, protože my jako podnikáme docela často jako zájezdy s vámi se studenty do Drážďan a nebo do Chemnic nebo do Lipska, kam je potřeba. Jo, děkuju. Jako další nám odprezentuje školu taky ze vzdáleného kraje, a sice z Plzně. A je to pan docent Zdeněk Veverka. Funguje to? Já nevím, asi to úplně. Pořád. Takhle to není možný. Tak jo, už mě neslí. Tak dobře. Takže vítejte v Plzni. Tohle je naše nová budova, která stojí zhruba od roku 12. Pak bude další záběr, kde uvidíte, jak to vypadá vevnitř. V podstatě ta budova je navržena jako open space, kde ateliéry, které potřebují být, aby nebyly slyšet nebo aby nebyly cítit, tak jsou potom zavřeny za sklem. Ale pořád vlastně to sklo umožňuje vlastně ten prostor vidět jako celý. Takže to budeme čekat, tak dobře. Takže tady se dá parkovat, z druhé strany máme parkoviště a zezadu ta budova má otevřený dvůr. A ta horní plocha se nechá využít a často se to obměňuje pro různé účely, jakože tam bylo PF a podobně. No, takže teď už jsme vevnitř. Tady je teda vidět to atrium vnitřní, využívaný jako kreslírna, a nahoře je ochoz, tam jsou potom ateliéry, které jsou otevřené. Ten obrázek pod tím, to je zrovna den otevřených dveří, takže všichni jsou vlastně jakoby obleční, takhle to běžně nevypadá, když jsou konzultace. Tady další vstup nebo vhled do ateliérů a dílen. Máme tam prostě ohromné plochy, kde můžeme vystavovat, takže to je ta plakátovací plocha. A myslím, že tohle je zrovna taky den otevřených dveří, když jsou tam prostě návštěvníci a prochází školu. Tím, že je to vlastně vidět všechno z jednoho místa nebo z každého místa, tak je tam poměrně jednoduchá orientace. A teď bych se soustředil
spíš na ateliér produktového designu. Tohle jsou ukázky, jak jsme instalovali ke klauzurním pracím. Zrovna jsme dělali boty, takže jsme si udělali jako vchod a ty boty byly prezentované jako tiskem, protože úplně se nechceme pouštět do toho řemesla obuvnického. Tady máme další obrázky. Ten úplně nahoře by mohl znamenat, že máme program Design Marathon, kdy studenti jsou omluveni z teorií na 2 dny a intenzivně pracují na zadání, který můžeme zadávat jako vyučující, anebo většinou to jsou lidi zvenku, takže dostávají vlastně feedback ještě z druhé strany. Tohle může být zajímavý, jak může vypadat naše témata, to jsou prostě témata volnějšího rázu, jako dáme dřevo, kde se řekne 20 až 50% na tom výrobku bude dřevo a studenti s tím musí nějak pracovat, nebo téma sklo a oblíbený téma tvarový set, kdy do toho setu prostě se nadefinuje určitý počet výrobků, který v tom musí být. Tady třeba nahoře to není O2, je to 0 až 2 roky, takže na novorozenec a zase studenti definují prostě potřebu toho novorozence a k tomu vlastně to musí zhmotnit do designu. Tady jsme měli spolupráci s firmou, která vyrábí masážní stroj, takže všichni museli zachovat ten buben hřbetenový a jinak ten design byl k tomu od každého jiný. Referenční projekty, takže zhruba tady bude takový záběr, co ateliér dělá. V podstatě od transportu, tady obuv, jak bylo řečený, a tady nějakým způsobem jsou výstupy. Tady máme, vlastně to jsou všechno modely, to někteří jsou jedna ku jedný, živý, a někteří studenti mají tendenci třeba jako do grafického designu, takže tomu by odpovídala ta spodní hra, kde se z toho nechá udělat plošná hra, anebo se to nechá skládat nějakých 3D objektů, takže je tam jako žába, lev. Tady klasika třeba ty šlehače, takže studenti opravdu dostanou zadání v tom smyslu, že mají data vnitřní, takže vidí, jak vypadá motor, máme k tomu komenty a oni potom vlastně řeší ergonomii a vizuální stránku a musí k tomu udělat vlastně nějaký makety jedna ku jedný. A tady spodní, ten spodní, to je taky pro nás oblíbený téma, kdy studenti dostanou téma detail a musí najít detail z něčeho a posunout to na výrobek, takže tohle myslím byly nějaký Jordany, jestli to jsou 4, netuším, ale tenhle ten trojuhelník vlastně tam funguje a tady z toho autor udělal sítko na čaj. Ano, a transport, oblíbený téma kluků u nás, takže nahoře se třeba dělal tape 1:1 a zajímavostí možná je, že spojení vlastně z Plzní přes ty zastávky jsou realizované, myslím, ve 4 kusech, a potom označník parkoviště. A tamhle nahoře ty svítidla, to byla další spolupráce s Bohemia LED, kde jsme pro ně řešili vlastně svítidla, tam bylo zadání stropní, nástěnný, samostatně stojící, takže tohle jsou 2 z nich. A vidíte tadyhle modelování 1:1 interiéru, opravdu klej, to, co se používá v automobilkách. No a neméně důležitý, jako je celek, tak je i detail, na což někteří zapomínají, takže řešit detail je poměrně významný pro výstup toho produktu. No a ty témata jsou jako od auta. Tady jsem si, vlastně máme nějaký schéma, jak by to mělo vypadat, takže představení vyučujícího, to jsem samozřejmě já, ale a nějaká malá ukázka toho, čím jsem se zabýval. Velkou část je prostě práce pro ETU, CZ Loco, DZD a to je vlastně jako z našeho území. A tomuhle bych se teda zastavil, to je, jak jsem říkal na začátku, naše budova. Tady vidíte vlastně z druhé strany na tom obrázku dole a tady je potom zaměření v kampusu, protože jsme univerzitní fakulta, takže celý ten obrázek vlastně je univerzita, kde je strojní fakulta, elektrotechnika, jak jsem říkal, ta fakulta má z druhé strany otevřený prostory zavřený, takže ateliéry, které potřebují pracovat na větších projektech,
vlastně ten produkt nebo ten, tu, ten objekt vlastně můžou tvořit mimo stěny nebo mimo zdi a té školy. Bylo to opravdu rychle. Jo, děkuju. Já bych se ještě zeptal, vy jste tady neřekl o třeba ostatních ateliérech. Jo, jak rozumím. Je to proporčně, jaký jsou tam ateliéry třeba týkající se volného umění? Nebo? Já bych to vzal jako od toho ateliéru u nás na katedře, takže je tam produktový design, což jste vlastně viděli, pak máme průmyslový design. Ty ateliéry nebo náplň těch ateliérů se liší v tom, že na průmyslovém designu, tím, že jsme v univerzitě, takže využívají některé předměty nebo nabídku od ostatních fakult, především od strojní fakulty, takže oni jsou víc zaměřený, neříkám přímo na matematiku, ale je to víc technický. My si klademe za důraz být víc umělečtí. Vedle toho je tam na katedře ateliér fashion design, keramický design a to jsme vlastně takhle všichni. Pak jsou tam další katedry, takže samozřejmě grafický design a malba, pak je tam tiskové techniky, takže zhruba vlastně i socha, takže pokrýváme od toho volného umění až k tomu jakoby techničkejšímu. A myslíte, mají ateliéry designu převahu teda nad volným umění? Zhruba řečeno. Já bych neřekl. Já bych řekl, že takových 40% jsou ateliéry toho stylu, který jste teď viděli, a zbytek je volný umění. Mm-hmm. Volnější, neříkám přímo volný, oni tam mají nějaký pravidla. Jo, tak děkuju. Jo. Tady toto vlastně rozvrstvení ateliéru je docela důležitý, že pokud ta škola má velký přesah na to volné umění, tak je to v pořádku, protože ty lidi jsou v kontaktu vlastně společně a není, ty jednotlivé obory se tolik neoddělují. Jako. Tak, a jako třetí vystoupí pan profesor Němeček a odprezentuje nám pražskou Umprumku. Umprum je vlastně nejenom, že to je škola nejstarší u nás, ale je to možná tady ze zúčastněných jediná nezávislá škola ve smyslu, že není fakulta žádné univerzity. Jo? Takže vlastně je to jedna z nejmenších nezávislých vedle ještě Akademie výtvarných umění. Ta nezávislost je prostě důležitá v tom, že prostě se nemusí Umprum dělit o finance s ostatníma fakultama, jo, což obvykle není jednoduchý. Takže Honzo, je to tvoje. Dobrý den. Já jsem chtěl říct, že přemýšlel jsem, co vlastně má Umprum nabídnout lepšího nebo jiného než ostatní školy. V dnešní době na všech školách dostanete velice kvalitní vzdělání, učí tam kvalitní pedagogové, mají naprosto kvalitní vybavení a podporu a ta Praha v tom není jiná na Umprumka. Já tady vám ukazuju teda fotky přímo z katedry designu, kterou jsem převzal po Jurovi Pelclovi, a kde jsou tři ateliéry, které se vyprofilovávají jako průmyslový design, produktový design a design nábytkového interiéru. Tam poběží takový, já si vám k tomu ani nebudu skoro nic říkat, spíš budu mluvit o té škole, která taky teda obsahuje nejenom ty užitý obory, které jsou právě, jak je tam katedra designu, katedra grafiky, s celou šíří problematiky, hlavně hodně specializovaná na písmo a na úpravu písma, tam to myslím, že je špička určitě. Pak jsou tam užitý obory měkký, do kterých patří textil, obuv, šaty samozřejmě. Pak jsou tam tvrdý užitý obory, sklo, keramika, kov a šperk a podobně. A samozřejmě je tam i teoretická katedra. A je tam katedra volného umění, která už nemá žádný specializace, všechny ty ateliéry, které tam byly,
jako byla socha, malba, nový média, fotografie, si zrušili svoje specializace, aby byli úplně svobodní a mohli dělat úplně, co chtějí. Jmenují se Volný umění 1, 2, 3, 4. A samozřejmě ta katedra je důležitou součástí té naší školy, protože nám tam přináší určitý etický témata, který my přízemní užitáci se třeba úplně nezabýváme. Co ta škola může nabídnout, je samozřejmě to město, který přináší obrovské množství příležitostí, kontaktů, a potom taky naše velká výhoda je, že máme smlouvy s těma nejlepšíma školama po světě a v Evropě, takže je daleko jednodušší získat stáž výměnou na nějaký z těch podobných škol, jako je Royal College of Arts, nebo Kunstfak, nebo Eindhoven, nebo podobné školy. A ten pohyb těch studentů je poměrně veliký. Zrovna u nás na katedře, nebo v našem ateliéru teďka my vedeme s Michalem Froňkem produktový design, teď tam máme asi 6 studentů na výměně z Finska, Švédska, Peru. Důsledkem toho je, že poměrně velká část té naší komunikace, nebo výuka, já nebych si tomu řekl výuka, ono v podstatě u nás jde o to hodně, co si ty studenti řeknou mezi sebou, a my, aby jsme jim přinášeli zajímavý témata a úplně nerušili. Ale valná část té výuky probíhá v angličtině, což je docela důležitá věc, protože v podstatě i při těch přijímacích zkouškách se ptáme studentů, jestli jsou schopni nějakým způsobem aspoň základně v té angličtině komunikovat, což považujeme pro designera jako naprostou samozřejmost v dnešní době. Angličtina vlastně jako druhým mateřským jazykem a nutností pro to, aby se člověk na tom trhu dneska uplatnil. Tady vidíte zrovna tady téma odlejvání v ateliéru, nábytku a interiéru, kterou vedou Roman Vrtiška a Láďa Žák, naši absolventi velice úspěšní, kteří dneska dělají art direktory v řadě firem. Tady je velmi vtipná technologická záležitost studenta, který používá trubky a jejich sploštění. Z toho se stal docela úspěšný produkt, vyšel z toho na další, tohle shodou okolností, diplomka mojí dcery, která se taky vyrábí v jedný z firem. A samozřejmě čím dál tím víc ty témata jsou spjatý s konkrétníma výrobníma firmama, které nás oslovují, pokud chtějí nějakou věc, která třeba bude trochu zajímavější. Samozřejmě ty firmy neočekávají, že z té školy bude ten výstup takový jako od profesionálního studia, ten znamená dotažený technologicky a marketingově, tak, jak by to mělo úplně být, ale na druhou stranu ty věci jsou samozřejmě daleko šťavnatější než od nás už ošoupaných designérů, který už třeba nechtějí do týmy nechodit do konfliktu. Tohle to je jedno, jako zase teda z našeho ateliéru jezdíme vždycky v červnu na vodu, hlavně se snažím, aby tam byli studenti, kteří po prázdninách nastoupí do prvního ročníku, aby se trošku aklimatizovali a zvykli si na to, že si s nima tykáme a nestyděli se potom a líp zapluli do toho procesu. Jinak asi před 3 lety, teďka já jsem hrozně špatný na čas, takže mě neberte úplně vážně, jsme otevřeli novou technologickou budovu, protože jsme měli strašlivý problém všechny ty dílny, které máme, protože u nás se hodně velký důraz klade na řemeslo. Měli jsme v té historické budově a už to bylo neúnosné, takže jsme využili budovu zrušené školy, 2 tramvajové zastávky od nás na Starém městě v Mikulanské ulici. A tam je teda z brusu nová budova od Ivana Kroupy, která je plná dílen a v podstatě obsáhneme všecko, co potřebujeme pro všechny ty specializace, které na té škole jsou. Tady je jedna se spoluprácí se sklárnou BOMA, která je specialistkou na
a automatický brus, protože vyvíjejí a vyrábějí, kromě toho, že teda je to skládna, další, velmi, to je velmi úspěšná diplomka, to byl vítěz Design Selection, tady Eda Herman, teď je u nás na doktorandském studiu, náš absolvent, a tak je tady jako lavička, která vám zesiluje zvuky z dálky, kterých vám přichází. Bylo to za pomocí MMCT, známého výrobce mobiliáře, tady spolupráce se Sevem Litovel, světově kvalitním výrobcem gramofonů. To už možná asi dneska. A už to zase začínají do módy ty vinily, takže to asi znáte. Tady je taková technická zvláštnost. Petr Vykoukal vymyslel axiální přenosku, která jezdí na vzduchovém polštáři. Tak já děkuju a nebojte se zeptat, ještě jenom řeknu, 24. je u nás na škole den otevřených dveří, dole je k tomu nějaký plánek. Všichni jsou vítaní, akorát jsem ještě nezjistil, jestli to je jenom ve staré budově, kde jsou ateliéry, anebo i v tom TCM, a měl bych dostat SMSku. Někdo mi volá, takže to nic, to musím zavřít. A teď nemůžu mluvit, tak. A tu SMSku jsem evidentně nedostal, takže vám to neřeknu. Ale myslím si, že z logiky věci vychází, že by to mělo být teda i v té naší technologické budově. Jura se určitě na něco zeptá, a když se zeptáte dřív než Jura, bude to fajn. No, já myslím, zeptejte se vy, kdo chcete. A to je zvláštní, že... Nikdo se nic neptá. Že vlastně naši studenti jsou trošičku, a když jsem přednášel různě v cizině, tak se ty lidi prostě ptají, jo, a jsou mnohem takový jakoby odvážnější, nebo tak prostě, když se na něco chcete zeptat, tak se zeptejte. Já jsem se nechtěl na něco zeptat. Já bych se teda zeptal, když vidím vaši, jak bych to nazval, bázeň, hele, já vlastně nevím, na co bych se zeptal, protože na té škole jsem učil 20 let, jo, takže, ne, ty zmínil tady ty ateliéry, já nevím, volný umění, že 1, 2, 3, 4, jo, na katedře designu taky je to 1, 2, 3, vždycky to byly ateliéry, které někdo vedl, jo, takže vlastně měli takovou tu charakteristiku mistrovské školy. A teď se hlásím do ateliéru Design 3, jo, nebo Socha 1. Jo. Je to trošku, jaký máš na to názor? Já si myslím, že je to hodně nečitelný, jo, protože vlastně je to jakoby budova 1, Socha 2. Je to hodně nečitelný, samozřejmě to vyžaduje nějaký samostudium těch uchazečů, aby si to třeba zjistili na těch našich stránkách, ale já si myslím, že tohleto platí jenom opravdu pro to volné umění, jo? Že všude ty ostatní designy se jmenujou nějak. Jo? Design produktový, design průmyslový, design a design nábytku interiéru, takže tam je to docela jasný, ale stejně je to i asi vždycky otázka trošku preference, ke komu se ten člověk chce hlásit, jestli tam je nějaká zajímavá osobnost, která může něco přinést. A hodně se bavíme o tom, jestli má ještě v dnešní době smysl ten systém těch mistrovských škol, mistrovských ahoj řediteli, těch mistrovských tříd, protože hodně se jede ten systém, jako je třeba na fakultě architektury, na technice, že si teda ty studenti každý rok vybírají jiný ateliér s nějakou specializací. Oba ty systémy jsou platní a jsou kvalitní a přinášejí nějaký způsob vzdělání. My ale si podržíme ty mistrovské třídy, protože už to naopak začíná být zajímavost, kterou skoro nikdo nedělá. Takže nemáme zatím tendenci to měnit. Nicméně velice podporujeme prostupnost, především v rámci školy nutíme, ponoukáme studenty, aby šli na stáž někam úplně na textil, na grafiku, na architekturu, na sklo, protože pro designéra jakákoliv zkušenost je přínosná. Je to tak komplexní obor,
že prostě i když budete si zkoušet vázat knihy, tak vás to může v něčem posunout. A to je asi všecko. Tak jo, děkuju. Navštívil nás pan ředitel této instituce, takže pan ředitel Moravské galerie Jan Pres. Ale já než vás přivítám, tak... Ty se chceš zeptat na něco? Tak já se chci zeptat, Honzo, tam studenti si šuškali, kolik si takovej designer může vydělat peněz? Jaký takový designer? Když už jako ten designer, když už absolvuješ tu školu a jsi úspěšný designer, tak kolik, protože každý chce vlastně se živit s tou prací, a tak jestli se dá říct, že dneska si vede jako volný umělec a potřebuje pak jako nějaký stipendia na svůj život, anebo jestli vlastně vstoupí do práce v nějaké firmě a dostane nějaký finanční základ. Hele, přemýšlím, jak na to odpovědět, protože já vlastně nevím. Já upřímně řečeno nevím, kolik třeba beru na škole. Já jsem se nikdy nedíval na to, co mi chodí na účet. Což neznamená, jako, že bych to nepotřeboval, ale jako prostě na té škole naší je ten princip, že my tam nesedíme celý týden, ale pracujeme normálně ve svých studiích a na tu školu chodíme jenom předat nějaké ty zkušenosti z toho praktického života, ale to je na většině těch škol. Takže u nás není nikdo vlastně kvůli tomu platu, protože to by asi nešlo. Ale na to jste se neptali, jste nemysleli plat pedagoga, my jste mysleli plat designéra. Já můžu říct jenom to, že třeba máme opravdu vysoký procento, ale hodně vysoký procento, vysokých desítek procent, jako 80% třeba lidí, kteří opravdu v tom oboru potom pracují. Často někde zaměstnaní, hodně našich absolventů chodí, pracuje pro LASVIT po celém světě, nebo jdou do nějakých jiných menších studií. Dneska opravdu se to trošku už jako ten svět uplatnění zvětšuje, ale jaký tam jsou peníze, já vám to fakt nedokážu říct, jo. Já se omlouvám, ale dá se uživit designem, ne že by to byl nějaký zlatý důl, určitě jsou daleko výnosnější obory, ale možná nejsou tak zábavný. Samozřejmě třeba práva, no, ježiš. Jo, nebo a tak dál. Takhle nebo dílování drog. Pan ředitel zmínil jako úspěšný absolvent, jako když z té školy ten student absolvuje, tak jako ano, je úspěšný tím, že absolvuje, ale jinak de facto začíná jako od nuly, jo, a je na něm, jestli teda se přidruží k nějakému studiu nebo většímu, menšímu, ale je to prostě takhle. Celá ta oblast umění je riskantní, jo. Je úplně jedno, jestli je to design nebo divadlo. Jo. Prostě musíte mít odvahu a musíte věřit v sebe. Já chci říct, že většina studentů začíná vlastně profesionálně pracovat už v průběhu studia, ať už začínají svoje vlastní studia, nebo pracují pro někoho, nebo pro víc firem, ale určitě je to v podstatě pravidlem, jo, že ty lidi, když vychází z té školy, tak už málo kdy se stává, že by začínali od nuly, většinou pokračují v něčem, co začali. A tady jste... Já jsem se jenom chtěla zeptat, jestli tam právě funguje nějaká výuka toho, jak vlastně začít třeba svoji kariéru, na koho se obrátit, jak si stanovit ceny a podobně. Prostě to, tady ta praktická věc. Máme takový blok přednášek, který se jmenuje Soft Skills, a který tohleto obsahuje, ale stejně záleží víc na tom nějakým neformálním předávání těch zkušeností, jak od pedagogů, tak od spolustudentů. Já sám si vzpomínám, že co jsem se naučil, tak to bylo z 80% od kolegů. A já si myslím, že to je úplně přirozený, nevím, jak je to na školách, ale jako je to asi i příjemnější proces a přirozenější proces. Ten pedagog by měl být, si myslím, jenom takový inspirátor a moderátor a kritik. Konstruktivní kritik samozřejmě.
Jestli do toho můžu vstoupit, tady to, na co jste se ptala, to je docela častý dotaz, ale na těch školách vlastně jsou přednášky týkající se téhle oblasti. Jo. Studenti to nenavštěvují úplně masivně, nebo jo, to je druhá věc. A třetí věc je, že si někdy myslíme, že ta škola nás má naučit všemu. Jo. Ne, není to tak. Jo. Prostě je to na nás. Jo. A my nemůžeme požadovat, že a ještě toto, to vždycky absolventi, a ještě tohle jste nás nenaučili, a ještě tohle, a kolik si máme říct za ten návrh, zeptej se kolegy. Ten je ti bližší než nějaká poučka, ona to totiž ani nejde. Jo? Takže je to složitý a je to prostě fakt na aktivitě každýho. Tak děkuju, Honzo, a přešli bychom dál. Teď je na řadě ČVUT Praha. Sice Martin Tvarůžek, vedoucí ateliéru, ještě nedorazil, ale on to, jeho asistent zvládne dobře, určitě. Takže je to druhá pražská škola. Tak jenom vyzkouším mikrofon. Jak možná poprosil, jestli můžeme rovnou spustit tu časomíru, už jsem s ní nějak počítal, ať tady se nestane, že tam koukáme na ten slide, takže už to běží. Tak já vás zdravím, jmenuji se Blaha Tomáš, jsem z Ústavu designu na Fakultě architektury na ČVUT, kde působím jako, jak jste slyšeli, odborný asistent v ateliéru u pana Tvarůžka. A kdybyste se, ta spodní část z Brna, nemusíte se bát, je do Prahy, my jsme taky z Brna s panem Tvarůžkem, takže je to tam v pohodě. Tady vidíte, kde nás najdete, je to Fakulta architektury, jsme převážně v tom čtvrtém patře a okolo je spousta dalších fakult, nacházíme se na univerzitním kampusu v Dejvicích, takže až tam pojedete, tak hledejte kulaťák a pak už trefíte. A to důležité, pokud se budete chtít nám podívat, tak 2.11. je den otevřených dveří, pokud se vám bude líbit, tak nezapomeňte během listopadu podat přihlášku k nám na školu a pak, když budete mít to štěstí, což asi bude mít, myslím, většina se k těm talentovkám potom v lednu dostane, nachystáte si portfolio a projdete nějakým testem, o kterém se asi pak pobavíme dál. V prvním ročníku vás čekají takzvané základy designu, takže se nemusíte bát, že tam přijdete, že nebudete vědět, koho si vybrat, ale budete mít daný předměty, kde si vyzkoušíte nějakou základní práci s materiálem, zjistíte, jak škola funguje a můžete se tam rozkoukat a třeba i pro studenty gymnázia je to takový ten úvod. A pak od 2. ročníku až do toho 5. začíná to zajímavější. Jak říkal tady kolega Němeček, že máme ty vertikální ateliéry, kde se můžete každý semestr hlásit do jinačího ateliéru. Nemusíte, můžete zůstat v jednom celé studium. Ale pokud si chcete vyzkoušet jinačí téma nebo změnit vyučujícího, tak můžete. A teď vám nějak abecedně představím ty vyučující a co tam můžete zažít v těch ateliérech. První je ateliér Honzy Fischera a Henriety Nespěvákové, který se zaměřuje převážně na nějaký blíže architektonický detail nebo interiér a taky často i nějaké spolupráce s město Reborn Design, tam je třeba ta pálka dole z recyklovaných materiálů, z toho detailu tam vidíte třeba držák na telefon na záchody se dělá teďka na fakultu. Když si vezme nějaký materiál, třeba beton, může to být interiérová i exteriérová část, to jsou koše pro Prahu tam dole, plus samozřejmě nějaký nábytek. Další ateliér, další Honza je Honza Jaroš a jeho asistent Mirek Bednář. Zde si můžete vyzkoušet převážně často nějaký spolupráce s menší firmou nebo nějaký řemeslo, nebo často je i to zadání právě ten nějaký materiál a pak už hledáte ten produkt, který se k tomu hodí. Takže tady například můžeme vidět ze spolupráci s Bohemia Perfection je ten dřevěný snowboard nebo pletená kolébka, nějaké boty takové na zouváky. Z těch materiálových věcí tam je třeba ten reprák, to je z jednoho tématu, že to je odlité myslím z hliníku, stejně jako nohy toho stolku konferenčního nebo ten náhrobek, ten kříž, takový zajímavý.
Tak, pro ty, co by, které by zajímá nějaký experiment nebo zkoušení hledání nových technologií nebo aplikace jich nebo práci se světlem a podobně, tak v ateliéru Mariana Karla a Pepi Šafaříka si tohle vyzkoušíte. Teď až nám tam naskočí, co všechno dělají, tak jak vidíte, Marian Karel to je zkušený sklář, takže tam určitě máte možnost tohle konzultovat. Nějaká práce se světlem, instalace na Signal Festival v Praze, nebo například se zajímají i o psychiku a tady ty problémy řešení, takže například ta modrá deka je taková nositelný, i pončo funguje a pomáhá to se zpracováním úzkostí. Tak, další ateliér je Filip Štrajt a Tomáš Polák, kde se spíš zaměřují na produktový design, často tam jsou nějaký dva menší úkoly, vyzkoušíte za ten semestr, poslední roky dělali většinou i nějakou spolupráci třeba s plasty, takže si vyzkoušíte i nějakou, zjistíte, jak to funguje v tom průmyslu. Tak tady vidíme, co například z materiálu, tam je otvírák na pivo, pro plasty je to krmítko, pro ptáky, myslím, že to bylo s porcelárkou z dubí, se si nepletu ten set hrnečku, a pak od nějakých menších věcí, jako jsou hodinky, váha pro nevidomé, nebo hůře vidící, až po takový vodní skútr, podvodní dron. Podobný témata si můžete vyzkoušet v ateliéru Reného Šulce a Jirky Ježe, takže tam pak uvidíme podobné věci od nějakých jako jednoduchých věcí na první pohled, jako je plácačka na mouchy, až po různé typy nářadí, jako je například, dole vidíme sekeru pro vyprošťování, která slouží hasičům, nebo například od Litech tam nějaká patka na kolo, instalatérská, takový sada na úpravu měděných trubek, anebo například tam nahoře té spolupráce s firmou Egozlín, svařování plastů, že si mohli studenti vyzkoušet. Tak a poslední ateliér, tam potkáte mě a později příchozího pana Tvaruška, tam se jsme převážně na nějaký spolupráci s tím průmyslem a naučení ty nějaké metodiky a postupů, jak navrhovat ten produkt a samozřejmě potom, co i tady padlo, nějaká komunikace s tím potenciálním klientem. Takže z těch věcí, co vidíte, je to od nějaký medicínské techniky, od teploměr po tonometr až potřeba v magistru, CTčka, magnetické rezonance, nebo z těch třeba topenářská technika, tak může to být litiumový radiátor, stejně jako to může být kotel a podobné věci. Tak a to je všechno z těch ateliérů a krom teda zkušeností od těch pedagogů můžete získat i nějakou studentskou cenu, jako spousta našich absolventů a studentů. Máme ocenění jak Best in Design ze Zlína, národní cenu za studentský Zlín. Pravidelně se zúčastníme i design bloku, kde se taky podařilo několikrát získat ocenění za instalaci. No a co po škole? Krom teda, co už tady zaznělo, nějakých vlastních studií, tak máme i příklady toho, že se vzniklo vlastně na škole úkol a pak z toho vznikla firma, jako třeba od Káti Rýdlové to Body Moody, vyhřívací menstruační bodičko, nebo ty bloky, no, tak už to přeskočíme, tak vám děkuji za pozornost. Na tom QR kódu, který pak najdete i na letáčku, ten vás odkáže na ty základní informace, co teďka budete potřebovat k tomu bakalářskému studiu, jak se k nám přihlásit, jaký jsou data, takže doufám, že se potkáme třeba v tom za rok někdy v říjnu u nás na škole. Děkuji. Já děkuju a já bych se chtěl zeptat na jednu věc. Obvykle, co se týká úkolů ve školách, většinou ten semestr prostě zahájí vedení ateliéru a přednese úkol, na čem teda hlavní anebo vedlejší, na čem se bude pracovat v tom semestru. Jo. Pouze teda na ČVUT ten systém mají jiný a to znamená, že těch ateliérů, vedoucí ateliérů vyhlásí úkol, jaký dají studentům. A ti studenti se hlásí buď to k tomu nebo k onomu vedoucímu ateliéru nebo do toho ateliéru.
vlastně si vyberou, který ten úkol by jim vyhovoval víc. Jo. Což je určitě skvělý, ale já bych se chtěl zeptat na to samozřejmě, že jeden ateliér vypíše úkol, já nevím, že jo, kotel na plyn, jo, že by mě to teda nějak, jo, zajímalo, si řeknou, jo, lidi, a další ateliér, mnohem zajímavější téma, já nevím co. A lampička nebo židle, no, to je vždycky, no, jako no. Studenti. Takže nutně musí přijít k nějakému převisu do toho ateliéru, který teda vymyslí to atraktivní zadání. Tak jak to zvládáte? Samozřejmě tohle nastává, že nějaký téma může být víc atraktivní na první dobrou. A pak my vždycky na začátku toho semestru se musíme sejít jako pedagogové a řekne se nějaký limit toho ateliéru plus minus, je to třeba letos to vycházelo nějakých snad 17-18 studentů na ten ateliér. A ti vedoucí, kde je převis, tak hold musí udělat čáru a některých studentů se zbavit a poslat je, pak si jakoby rozeberem, ať jsou ty počty těch studentů vyvážený, protože pak už by se to nedalo zvládat, ty konzultace. Ale někdy si myslím, že když nastane právě, vlastně to funguje taková nechtěná stáž možná to je, že se může nastat, že člověk najednou zjistí, že spadne někam a že ho to může jako vlastně otevře mu ty oči, zjistí, že to není problém. A nebo i když budu mluvit za nás, tak my jsme měli téma strojírenství, což samozřejmě těch počet lidí byl menší, padla k nám holčina, říkala, a my se ptáme vždycky, kam jste se hlásili, co jste chtěli dělat. Říkala, no já jsem chtěl dělat text, to tam byl teďka napsaný nějaký jako vypsaný téma a vymysleli jsme to, dělala prostě pláž pro návštěvy do strojírenských firm na takový nastavovatelný a nakonec to byla jako jedna z nejlepších prací v tom tématu, takže snažíme se, když se někdo tak dostane, tak to i třeba se zeptat, co chtěl přizpůsobit, protože ty témata jsou, nebo když budu mluvit za nás, je to vždycky obecně, teď tam máme péče o zdraví, takže to může být vlastně cokoliv od nějaký prevence až po medicínský přístroje, takže se dá vždycky jakoby ten úkol vymyslet, není to daný přesně, že děláme žehličku a musíte ji udělat. Ano, takže když se přihlásím do toho ateliéru, tak kdo dřív přijde, ten dřív mele? Tak to úplně není, je to právě otevřený nějaký dva týdny, to okno, kam se přihlašují, máme jako formulář a pak se vybírá, takže někdy i ti vedoucí třeba vědí, že tam mají ty studenty, kteří u nich chtějí pokračovat, tak už si je tam vyberou a pak to asi nejčastěji potom v tom, kde je těch studentů nejvíce v tom druhém ročníku, který my neznáme, tím, že vlastně jdou prvně přes ten první, tak je to někdy takový vabank, no, zjistíme. To nám přijde, ale myslím, že máme zkušenosti, že se stane, že ten člověk zjistí, že to vlastně není až tak špatný a zvládne to a rád nakonec, že se naučí i něco jiného, že i třeba když od Mariana Karla přepadne tam od skla najednou, musí dělat ten produkt průmyslově vyrobitelný, tak aspoň získá nějakou jinou perspektivu. Tak jo, děkuju. Nějaký dotaz? No, to je, myslím si, že to bude lehce přes stovku to vychází, když se to podělí, asi se to dá spočítat, když vezmeme, že máme 6 ateliérů, necelých 20, tak to máme kolem stovky studentů, jednou druhý až pátý ročník, samozřejmě v tom magistru potom je jich míň, že se znovu dělají přijímačky, nebo ti, co jsou u nás a mají Ačko, možná i Bčko, tak vlastně jsou automaticky přijatí a myslím, že nějaká taková kvota tam bude, že dalších jako, i když to je moc, že? Takže 40 to bude. Maximálně si myslím, protože tam v tom prvním ročníku jsou dva ateliéry základu designu a vychází to tak, že víc jak 20 lidí se prostě do té učebny nevydá, takže. Tak jo, takže jsme k tomu došli nějak matematicky. Děkuju. Dalším prezentujícím konečně se dostala řada na město Brno a sice dalším bude pan docent Ladislav Křenek z VUT, z Vysokého učení technického v Brně a představí nám ateliéry designu.
prosím. Tak, dobrý den, já se jmenuji Ladislav Křenek a chtěl bych vám představit odbor průmyslového designu, který působí na Strojní fakultě Vysokého učení technického tady v Brně. Naše pracoviště je jedno z mála, ne-li jediné vysokoškolské pracoviště, které funguje na technické fakultě, na fakultě strojního inženýrství, takže tady vidíte vlevo fakultu strojního inženýrství, kde je dislokováno naše pracoviště. Čím se značuje, i když jsme na strojní fakultě, jak jsem říkal, tak systém materiálu výuky je velmi podobný jako na ostatních pracovištích, kde se vyučuje průmyslový design v České republice, takže charakteristiku je individuální přístup a tak dál. Tady vidíte výukové prostory, takže základem je stejně jako na ostatních školách předměty obecné výtvarné přípravy, jako kreslení, modelování a samozřejmě teď v současné době i třeba digitální kresba na tabletech. Máme nové prostory v rámci ústavu konstruování na fakultě strojního inženýrství a v současné době i se snažíme maximálně zapojit navrhování prostřednictvím virtuální reality do výuky, takže tady vidíte vybavení a prostory, kde tohle realizujeme. K dispozici je strojlab ústavu konstruování, takže tam vidíte nahoře 3D tiskárny, řezací lizové plotry, kompletní vybavení pro povrchovou úpravu modelů, což je důležité, protože klademe velký důraz na prezentaci designerských návrhů formou fyzických modelů. První část samozřejmě studia designu je bakalářské studium, podmínkou přijetí jsou talentové zkoušky, složení talentových zkoušek. Talentová zkouška pro příští školní rok bude odehrávat 14. dubna příštího roku, to byly nějaké dny otevřených dveří. Takže bakalářské studium, studijní plán, klasická atelierová výuka jako na všude jinde. Pak jsou typické oborové předměty pro průmyslový design, dějiny designu, dějiny umění, nauka o barvě a podobně, digitální technologie a bohužel nebo součástí výuky jsou strojírenské technické předměty, které jsou společné pro všechny studenty fakulty strojního inženýrství. Tady vidíte typické bakalářské práce, což je většinou vždycky design produktů s jednoduchou funkcí. A po úspěšném absolvování bakalářského studia může absolvovat student u nás magisterské studium. Podmínkou je řádné ukončení právě bakalářského studia. Může nastoupit i student z jiné fakulty, kde studoval podobný obor s podobnou strukturou předmětů. Magisterské studium, studijní plán magisterské studiu je podobný jako bakalářském. Samozřejmě už je to celkově náročnější, opět atelierová výuka, oborové předměty, které směřují k průmyslovému designu, udržitelný design, ergonomie a tak dál. Ty specializované předměty strojního inženýrství už jsou specializované, takže nejsou až tak náročné. Tady vidíte typické diplomové práce, samozřejmě magisterské studium je ukončené diplomovou prací, takže tematicky je to hlavně do oblasti transport designu, automotive designu. Další úspěšné diplomové práce na našem oboru, ale nevím, máme se třeba i tématům, jako je, víte, vlevo nahoře, obytný modul do pouštního prostředí a i okrajově samozřejmě občas objeví témata z oblasti lifestyleového designu a podobně. Naši studenti získali řadu ocenění, především v rámci národní ceny, soutěže Národní cena za studentský design, takže tady vidíte některé úspěšné práce z posledních let. Třeba přilba pro volné létání. Tady jsou úplně poslední oceněné práce ze soutěže Národní ceny za studentský design. To je elektrický motocykl, elektrický pohon a
Skut na elektrický pohon, to jsou práce z loňského roku oceněné v podstatě. No a získali jsme v posledních letech i ocenění prestižní zahraniční, jako Red Dot, nebo talent designu, mezinárodní soutěž talent designu, pokud ještě fungovala, tak získali jsme nějaké ocenění, nebo soutěží CID a Design Award jsme získali ocenění za, no student získal ocenění za studentka za invalidní vozík pro psy. Spolupracujeme s průmyslem, průběžně víceméně každý semestr se objeví nějaké téma, které zpracováváme pro průmysl. Právě ten oceněný motocykl byl zpracovávaný pro firmu MSR Engines. Dlouhodobě spolupracujeme s Centropenem, tady už probíhá v podstatě čtvrtá vlna spolupráce. Zahraniční spolupráce, především spolupracujeme ze Fachhochschule Salzburg, kde pravidelně jezdí naši studenti v rámci programu Erasmus, jsou to zhruba 4 studenti za semestr, ale máme smlouvy s dalšími univerzitami, s kterými spolupracujeme. No a výsledky ze spolupráce jsou i workshopy s tím Salzburgem, je to v podstatě už čtvrtý workshop v rámci projektu Akcion, vidíte vlevo nahoře, probíhá jak u nás, tak vpravo potom v Rakousku. Účastnili jsme se i akcí mezinárodních workshopů v Turecku nebo na Kypru. No a samozřejmě vystavujeme, logicky. Vlevo nahoře je teď aktuální výstava, která probíhá tady v Brně v Kunstu. Jsou vystaveny kreativní obory na VUT. Pravidelně vystavujeme naše diplomové práce v Technickém muzeu, v podstatě každý rok. A účastníme se design bloku. No a co bych chtěl představit na závěr, je nový profesní bakalářský studijní program 4-letý, který připravujeme vlastně od příštího školního roku a i bude zaměřený nikoliv na přípravu designérů, ale lidí, kteří budou schopni prezentovat autorské dílo na vysoké úrovni, takže součástí výuky bude virtuální realita, digitální technologie a ten program bude profesní, takže celý jeden semestr bude zaměřený na praxi a těch technických předmětů tam bude skutečně minimum. Takže vám děkuji za pozornost. Jo, děkuju. Dotazy? No, úplně to neplatí. V podstatě máme uchazeče o studium ze všech gymnázií, z liceí. Je pravda, že studentů středních uměleckých škol máme mezi studenty absolventů středních uměleckých škol máme mezi studenty jako minimálně. To je skutečně jako pravda, ale jinak to je průřezově ze všech středních škol. Takže nedá se říct, že by to byli vloženě studenti z průmyslovek, to určitě ne. No, vy jako jedna z mála škol máte vlastně těsné propojení se strojařema, že jo? Což je pro design velice důležitý, protože většinou se každý designér vlastně spolupracuje s touhle profesí, protože nemůže obsáhnout všechno. Je to pro vás, je to určitá výhoda, ale nechybí vám třeba v tom prostředí nějaké ateliéry, které jsou víc jako umělecky založeny nebo směrovaný? No, naprosto souhlasím. Jo? Samozřejmě je to do jisté míry determinující, že působím na té strojní fakultě a i tematicky to ovlivňuje samozřejmě ten studium. Takže takový kontakt. Tak jedné straně je to výhoda, ten kontakt s tím strojírenstvím, s tím průmyslem, a druhou stranu opravdu nějaký užší kontakt s tím výtvarném obecně nám asi chybí. Mm-hmm. A je to hlavně problém z pohledu i třeba vedení a podobně, protože musíme si neustále vybojovávat jakési místo na slunci, právě na té technické fakultě, téměř jako jediný v České republice. Ano, ano. Ale chybí nám to zázemí prostě výtvarné, širší nám
samozřejmě trochu chybí. Ovšem je ještě v Brně fakulta umění a designu, která je také pod VUT Brno? Myslíte FAVU? Fakultu výtvarného umění? Ano, ano. Čili? S nima máme úzké kontakty, nebo ty kontakty se rozjíždí a například doktorantské studium bylo teď dislokováno v podstatě na fakultu výtvarného umění. Čili to propojení by tam mohlo se To propojení se určitě už se nějak, se, jako, dá se říct, rozvíjí uší. Dobře. Právě to se týká právě toho nového studijního programu, které jsem mluvil na závěr. Ano. Ještě nějaký dotaz na pana docenta? Tak jo, děkuju a za prezentaci. A teď tady máme UTB Zlín, čili pan Vít Jakubíček nám odprezentuje, co je nového ve Zlíně. Univerzita Tomáše Bati. Tak, dobrý den ze Zlína. I když se zdá, že je to někde na konci světa nebo minimálně abecedy, tak je to jenom hodinu autem z Brna, hodinu a půl autobusem a vlakem, jak se podaří. My jsme trošku jiná fakulta, jak už naznačuje ten název, a vysvětlím proč. Protože pokrýváme nejenom ty obory, které tady zaznívaly, ať už to byl průmyslový, produktový design a podobně, ale je to prakticky všechno od marketingu, audiovize až po arts management a mezi tím spousta designu. Jsme poměrně mladá fakulta, máme 22 roků a před dvěma lety jsme tady se snažili trošku bilancovat a nastavit možná i v určitých oblastech nový kurz, kam dál. Jinak, abych se představil, já zároveň jsem teoretikem na fakultě a zároveň pracuji v Krajské galerii výtvarného umění ve Zlíně. Zlín má kořeny v designu už minimálně od baťovských časů, takže od roku 1939 ve spojení se školou umění, kdy se právě snažili o jakousi kultivaci obecně nejenom produktu, ale vůbec i vizuální komunikace a všech těch věcí, které jsou potřeba nejenom pro návrh, ale zároveň i prodej. Tady je potom stručná historie, co se dělo dále. S touhle historií se právě třeba můžete setkat u nás v Krajské galerii. Snažíme se reflektovat to, co bylo, a možná i jakýmsi způsobem formovat to, co je a to, co bude, právě jakousi komunikací s našimi kolegy z těch tvůrčích oborů. V roce 1997 byl takový první střípek založení Institutu reklamní tvorby a marketingových komunikací. Na to opět let později navázala fakulta. Jinak univerzita měla takový základ v naší fakultě, ekonomické fakultě a technologické fakultě. A myslím si, že i tady toto propojení potom jakýmsi způsobem reflektuje to, proč jsme i tak trošku jiní. Občas jsme nazývání podnikatelskou univerzitou a vlastně nevím proč. Máme 14 ateliérů, jeden kabinet, jeden ústav, tady třeba vidíte práce z průmyslového designu, dole tedy ten aktuální spolupráce s Plasty, nahoře Red Dotem ověnčená autonomní tramvaj se Škodovkou. Toto je grafický design, většinou se to pohybuje, řekněme, od třeba v případě grafiky od nějaké vizuální identity až po nějaké konceptuální, společensky kritické rozměry toho, jak se dá v rámci toho oboru fungovat. Takže takhle třeba oblast digitálního designu, vpravo nahoře je to vlastně web, který se věnuje problematice svobody slova, pod tím zase aplikace, která vznikla právě ve spolupráci se studentkou digitálního designu, aktuální doktorantkou, a s tou aplikací se můžete potom setkat i v naší stále expozici v Krajské galerii, takže můžete si vyzkoušet, jak to funguje či nikoli. Máme taky game design, to je tedy magisterský obor, tam častokrát směřují právě třeba ti digitální designer, a vlevo potom je, jinak si v klidu můžete prohlídnout ty další designy. Někde se to tady změnilo, protože třeba design skla, což vidíte právě teď, se ještě do loňska jmenoval design skla, jenomže protože tam moc toho designu nedělali a spíše právě tendovali k nějakému volnému umění nebo k kritickému designu, tak už jsou pouze sklem. Takže tady vidíme potom jeden z těch projektů právě reagující na naši skutečnost v zajetí mobilních telefonů a
co se děje potom. Toto je potom příklad z audiovize, ať už vlastní produkce fakulty, jako třeba ten film Ostrov svobody, nebo aktuální Vězení dějin, tam to byla potom koprodukce. Co je důležité, tak ti studenti z té opravdu široké škály oborů mají možnost se na několika platformách potkávat, sdílet svoje zkušenosti. Jinak, jak už zaznělo, spolupráce, koprodukce v případě audiovize se děje na mnoha rovinách, takže ať už je to třeba v případě již zmiňovaného průmyslového designu, spolupráce s Plastí, se Škodovkou, se spoustou dalších, tak se to takhle děje vlastně i v těch ostatních oborech. Tady potom ještě nějaké příklady, tady i spolupráce s praxí, to byl třeba ten projekt Na Mars, který možná byl tak trochu futuristickou utopií, na druhou stranu se snažili vlastně to uchopit i z hlediska, řekněme, vědeckého výzkumu a měli to vlastně podložené i určitou zkušeností vlastně z té akademické sféry z jiných působišť. Spolupráce napříč ateliéry i z praxi je důležitá skrze komunikační agenturu, kde se právě můžou třeba potkávat produkťáci s lidma z marketingu, s lidma třeba z prostorové tvorby anebo s lidma z arts managementu. Kromě toho, že vytváří potom nějakou společnou hodnotu, tak řada z nich participuje na již vícekrát zmiňovaném Zlín Design Weeku, který se vždycky koná v první polovině května. Ten letošní byl 10., příští rok je 11. a bude se nést tématem participace, takže možná, že ještě více to téma spolupráce tam bude zaznívat. Tady jsou potom ty další aktivity, které v rámci toho jednoho týdne mladého designu ve Zlíně se realizují, ať už jsou to různé výstavy, většinou toho pop-up charakteru, nebo instalace i ve veřejném prostoru, tak samozřejmě i ta cena, vlastně mezinárodní soutěž pro mladý design, Best in Design, která jakýmsi způsobem završuje vždycky ten týden. Máme tam také Ateliér Arts Management a také Univerzitní galerii. Aktuálně je tam tedy výstava do konce listopadu, výstava Design Hobby, mezinárodní výstava, na níž jsme spolupracovali také s fakultou ve Zvolenu v Polsku. A takovýchto projektů, které propojují, řekněme, nejenom naše ateliéry, ale také ateliéry dalších a nejen evropských univerzit, máme potom celou řadu, to když tak potom o tom víc na webu. Toto je to, co se děje tedy v G18. Jinak pokud k nám zavítáte na Den otevřených dveří, právě toho 29., tak máte možnost navštívit všechny prostory, a to včetně galerie a včetně třeba moderního audiovizuálního studia Phoenix. Ještě tady k té G18, není to pouze o výstavách, je to právě o workshopech, o té snaze propojit nejenom fakultu uvnitř, ale právě i komunikovat naven, seznámit právě i širší veřejností s tím, co děláme, a nějakým způsobem je zapojit, skutečně tedy participovat. Ta témata jsou tam velice pestrá. Je, to už je poslední slide, takže děkuji vám za pozornost a nezapomeňte navštívit náš showcase, kde je přehled činnosti ateliéru, a 29. listopadu nás navštívit ve Zlíně. Jak jsem říkal, není to daleko, takže se na vás budeme těšit již brzy. Děkuji. Děkuju. Jsou nějaké dotazy na pana doktora? Ateliér Tvorba prostoru je taková, kdybych to řekl velice jednoduše, architektura bez diplomů v architektuře. Je to vlastně, oni se věnují od navrhování výstav přes projekty pro veřejný prostor až po scénografii, je to poměrně pestré, tam potom jsou třeba i nějaké spolupráce třeba právě s audiovizí, kdy právě řeší nějaké ty settingy a podobně, takže ono vlastně během těch 5 let, které, nebo 3 a 2 let, ti studenti právě i na základě těch zkušeností, nebo třeba i osobních vazeb či kontaktů, tak mají možnost právě spolupracovat na celé řadě těchto aktivit. Nebo třeba, když tam byl zmiňovaný ten Zlín Design Week, tak právě i tam navrhovali různé
různé instalace ve spolupráci třeba s konkrétními jinými ateliéry, třeba posledně to byl ateliér designu obuvi, takže je tam vlastně tahle kooperace, oni pomáhají v tom výstavním a ty ostatní tvůrčí ateliéry zase s tou náplní, co tedy vzniká na jejich půdě. Tak děkuji za tenhle dotaz, to je vlastně jedna z věcí, kterou jsem tam nestihl. Umělá inteligence nebo její možnosti jsou paradoxně druhou z takových cest, která se třeba přímo rozvíjí na ateliéru průmyslový design, takže jedna cesta je ta, řekněme, tradiční, která tady byla popsána i u jiných institucí, a druhá část je tam taková skupina kolem jednoho vlastně ještě stále čerstvého doktora, Jakuba Hrdiny, kteří se snaží právě ať už těmi formami textu, image nebo dalšími vlastně využívat tady tyto možnosti. Samozřejmě okolo umělé inteligence by ta diskuze obecně byla asi daleko širší. Já z pohledu teoretika občas teda narazím na to, že si povykládám s něčím, co bylo definováno právě nějakým promptem, ale naštěstí se to neděje v takové míře, aby to nějakým způsobem, řekněme, bylo tak viditelné, že to podvazuje kreativitu těch lidí. Naopak potom třeba se snažíme rozvést toto téma a ještě nějak více posunout zpátky k té kreativitě toho studenta. Takže já to beru osobně jako dobrý nástroj, samozřejmě má to takový ten potenciál si v něčem ulehčovat práci. Víme, že umělá inteligence má celou řadu omezení, a tím nemyslím jenom to, že občas nedokáže spočítat počet prstů, který je tak nějak jako běžný u středoevropana, ale jako snažíme se tomu stavit čelem, snažíme se vlastně v téhle oblasti i vzdělávat nejenom nás jako pedagogy, ale také studenty. Řešíme i ty právní aspekty nebo etické aspekty, ale možná až další vývoj ukáže, co a jak bude dál. Tak nevím, jestli jsem vám odpověděl dostatečně. Vy tam vlastně jakoby napíšete takový, řekněme, krátký motivační dopis, protože někdy ten převis zájmu nad těmi potřebami je vyšší. Samozřejmě snažíme se, nebo kolegové, je to vlastně koordinováno pod Ústavem marketingových komunikací, ale jak jsem říkal, je to takový melting pot všeho možného. A na základě, řekněme, jakési toho motivačního dopisu, byť nechci to říct jako takhle formalisticky, tak potom se hledá i vhodné umístění, vhodné zařazení vlastně toho člověka v rámci toho semestru, ať už je to třeba na realizaci nebo produkci právě výstav, ať už v G18 či jinde, anebo jiných aktivitách. Já jsem jich spoustu tady ani nezmínil, jako je třeba Talent FMK a další, které vlastně se dějí a podporují vlastně i tu tvořivost studentů napříč fakultou nebo i fakultami. Takže tam je to potom asi o tom, jak vy sám se cítíte, kde je třeba to vaše místo, a vlastně vždycky je tam nějaký koordinátor toho takzvaného komagu, který se snaží vlastně co nejlépe vám víc stříct, tak aby to bylo, je to vlastně jakási trošku neformální platforma v rámci vlastně té výuky, nicméně dostáváte za to kredity, což je taky důležité, protože tam trávíte čas, takže není to jenom tak, jak se říká, studentská práce zadarmo, ale je to, aby vy jste se na tom něco naučil od svých kolegů a ideálně potom třeba použil ještě ve své vlastní praxi. Tak. To by bylo asi nejlepší se zeptat přímo vedoucího Pavla Nováka,
který vede tento obor, abych to nějakým způsobem vám nesliboval něco nebo nedal nějaké zavadějící informace. Nicméně určitě, když mu napíšete tam kontakty na těch stránkách, tak vám to bude precizovat. Jinak, abych byl konkrétně třeba u toho Pavla, tak on sám má vlastně studio, které se věnuje vývoji her, takže není to jenom o tom, že tam přijdou teoretici, učí teorii a vlastně pak se to nikam nedostane, ale je ta snaha právě, tak je to magisterský obor 2 roky, takže aby to opravdu k něčemu vedlo a co nejlépe vlastně propojení s tou praxí. Samozřejmě asi ta nejlepší výbava je z oblasti, řekněme, jako předcházejícího digitálního designu, jo, protože přece jenom tam to chápání určitých věcí je možná bližší, než když je to třeba někdo z plácnu grafického designu, jo, prostě přece jenom už v tomto světě nebo v práci s určitými nástroji je možná zběhlejší, ale myslím si, že ten limit je především v tom, v těch talentových zkouškách, nebo v tom prostě, co zjistí, jaké máte dispozice a v těch cestách, které tam potom možné dále rozvíjet. Tak jo, děkuju. Tak jo, děkuju. Já jenom bych řekl, vlastně Zlínská univerzita je poměrně mladá, jo, a vznikla po revoluci a je na samém jako východním okraji nicméně republiky, nicméně vlastně design v Československu se začal vyučovat právě ve Zlíně, jak jste viděli, profesor Kovář založil tam ateliér, který spadal pod Umprum v Praze, ale nicméně ty kořeny výuky designu jsou ve Zlíně. Takže děkuju a... Tak taky děkuju a děkuju za to, že jste se nebáli taky zeptat aspoň závěrem. Fajn. A... máme tady... posledního přednášejícího, je to teda také brněnská škola. Ještě bych zástupci FAVU se omluvili pro nemoc, takže vlastně v Brně jsou 3 místa, kde lze studovat design a jedno z těch míst je Mendelova univerzita, takže pan docent Maňák vám něco řekne o ní. Takže dobrý den. Jmenuji se Hynek Maňák, zastupuji tady Ústav nábytku a designu, i když my to pořád co 2-3 roky měníme, tak mám pocit, že se teď jmenujeme designu a nábytku, když tak si to zkontrolujete na webu. Já jenom chci říct to, že asi nebudu dodržovat těch 20 sekund, nevím, jestli to dokážu, ale my jsme vlastně takový ten okraj, jo? My nejsme to volné umění, my se v jakési profilaci studenta cítíme zavázání nábytkářskému promyslu, kterému máme dodávat jakoby jeho technické kadry na různé úrovni, na úrovni technologů, přípravářů výrobu, návrhářů, designérů, obchodníků, různých profesí, které pracují ve firmách. Když jsou velké nábytkářské firmy, tak to mají rozdělené. Když jsou malé, tak někdo obsahuje všechny ty funkce dohromady, včetně, že chodí zaměřovat a montovat. Ono to tam uběhlo, ale já to budu mluvit tak nějak důrazem, co se nám stalo, nebo teď řešíme jednu věc takovou, že jsme změnili trošku vedení ústavu a vracíme se k tomu, že chceme být víc techničtí než designérští, ale já teď, aby jsme si rozuměli v těch slovech, my máme smyslem, naši absolventi jsou inženýři a my na ně chceme, aby měli roky zdůraznit. Ty slajdy znamenají, důrazem je, že máme tady ty laboratoře a chceme, aby naši studenti byli technologicky materiálově orientovaní. Jedna z aktuálních věcí je to, že naši výstupem jsou inženýři, ale máme 85% dívek. Tak si zvykáme na to, že jim říkáme inženýrky. A také možná chceme, aby oni si zvykli na to, že budou inženýrkami. Nechci to tak říkat, že nechceme, aby tam ten design nebyl. On je tam automatickou nebo jakousi přirozenou součástí, ale chceme podpořit to,
aby měli i ty technické nároky. Ukázka toho, že to ty dívky dovedou, jsou tady ty jednotlivé práce z posledních bakalářek a diplomek, kde součástí nějakého designového návrhu je, že to je nějaký produkt, který má nějakou výrobní dokumentaci, má samozřejmě nějaký proces výroby, ale my chceme i ty technické znalosti, to znamená naši studenti a dívky to dokáží, umí provádět různé MKP analýzy, což jsou nějaké systémy technického hodnocení kvality tuhosti, odolnosti materiálu. A provádí ti studenti testy jednotlivé v těch laboratořích, těch jednotlivých dílčích spojů, aby ta znalost materiálová byla silná. Takže na těch různých ukázkách těch prací chci demonstrovat, že naše dívky dokážou být technicky zdatnými inženýrkami, že ten obor dokáží technicky prezentovat a respektive potom v těch jednotlivých pracovních místech zastávat tu adekvátní pozici. Takže u těch prací, které mají vždycky ten průběh, design, výroba a takové, tak třeba tady zase výsledkem bylo nějaké testování ve zkušebně, kterým se prokazuje technická úroveň toho produktu, protože zase ta naše zodpovědnost vůči těm výrobcům je, že ty výrobky musí splňovat nějaké požadavky trhu. Takže musí mít nějaké materiálové technické vlastnosti a naplňovat je. Tady jedna ukázka prací, kde je používání recyklovaný design. Je to samozřejmě, jsou to ty aktuální teďka současné témata, recyklovaný materiál, protože těch přírodních materiálů paradoxně trochu ubývá nebo je nedostatek. Takže tady je práce založena na tom, že to už je stávající recyklovaný materiál, jsou to nějaké textilie zpracované. A zase, co já právě chci ukázat, že ten naše studentka dokázala tam vlevo v rohu, je asi kolik těch 9 různých technických testů toho materiálu. Ona je všechny absolvovala. Máme na to laboratoře, co nemáme laboratoře, se obracíme na partnerské ústavy kolem dokola. A tyto všechny testy provedla v rámci toho výzkumu a možná máme takovou novou věc, že jak jsou takové v rámci Evropské unie vyhlášená ekologická důslednost, tak se snažíme se začít zorientovat i v tom procesu ohodnocení té ekologičnosti, udržitelnosti těch materiálů. Je to proces nový. Mimochodem máme tam další studijní program, který trošku na ten design navazuje, a to jsou my biomateriály, což je zase věc toho, jak vnímat ty materiály. Tady je ukázka, že naši studenti se v některých dokáží zúčastnit na přímo vývoj těch materiálů. Tady je výroba plošných dřevotřískových desek z konopí, mořských řas a jehličí. Mořské řasy, může se to zdá být jakoby proč my, ale z hodnokosti ta studentka, která ona nakonec žije na Maltě, kolem Malty jsou pobřeží plné mořských řas, neví co s tím. A vlastně tam byl proces, jak dokázat, jestli tento materiál může být použit na výrobu plošných desek a potom následně zpracovaný na výrobu nábytku. Ale součástí toho je nejdřív vymyslet technologii, jak to zpracovat, a pak ověřit ty technické vlastnosti toho materiálu, aby v určitých fázích dokázal buď nahradit tu naši starou, dobrou, známou dřevotřísku nebo takovou. A jsou tam, takže je tam více poloh. Tady toto je materiál, který zpracovává se tam konopí, protože paradoxně se zjistilo, že konopí má velice podobné vlastnosti jako dřevní materiál. Takže není to to, co se kouří, ale je to, ten zbytek té natě. Jsou tady procesy biomycelium, to je houbový proces, zase součást toho není jenom s tím pracovat, ale změřit technické parametry toho materiálu, abychom věděli, kam ho můžeme zodpovědně použít na nějakých věcech, jako odolnosti proti mechanické vlastnosti, tepelné vlastnosti. Tady je ukázka spolupráce s firmami, my to oživujeme, trochu navazujeme na něco, co bylo, a máme samozřejmě vize, že se to trošku bude posilovat, zlepšovat, je to součást jakýchsi projektů, ke kterým máme pocit, že začínáme být konečně trochu úspěšní a který je zase zdrojem spolupráce s firmami a s tím průmyslem. A znova, jsme trošku omezení tím nábytkářským průmyslem, takže se snažíme se na tyto firmy na trhu orientovat. Tady jsou ukázky teď aktuálních prací, které jsou přihlášené na soutěž
cena profesora Jindřicha Halabaly, významného nábytkáře, který byl zakladatel toho nábytkářského oboru v Československu. Jak tady bylo zmíněno, ta soutěž zhodolnosti teď zrovna probíhá, příští týden bude mít vyhlášení cen na staré radnici tady v Brně, takže kdyby vás to zajímalo, můžete se samozřejmě podívat, jinak výsledky budou na webu. Jsou tam zase zorientované, vesně se k nám do těch soutěží hlásí školy, které jsou tak trošku na ten nábytek orientované, jak na úrovni středních škol, tak na úrovni vysokých škol. To je asi všechno, co jsem vám chtěl říct, a když budeme chvilku počkáme, tak to skončí, ta prezentace. Ještě chvilku a bude konec. Já myslím, že můžeš klidně pokračovat, nebo pokud budou nějaký dotazy na Mendelovu univerzitu. Mě by zajímalo, je tam dotaz? Ano. Jsou tam, bavíme se o tom studijním programu design, protože tam ty ostatní probíhají tak nějak jako známky a průměry a takové věci. Ten náš design, my tam máme přece jenom jakousi složku talentovou, kde jsou talentovky, myslím, že jsou to dvoudenní, že tam nějaká kresba nějakého zátiší a pak nějaký tvorba modelů, a k tomu pak je určitý poměr, samozřejmě pak rozhoduje nějaká kvalita portfolia, co jsem si všiml, že tady kolegové, všichni se asi točíme podobně, my tady ten jakousi podíl těch talentovek máme. Pak se nám to nějak tak průměruje s tím ze známkama ze střední školy a tak, ale my se snažíme trochu si tam tu bonitu těch talentovek povýšit, abychom aspoň na tom oboru design zase měli opravdu někdo, kdo ty designové předpoklady má. To vám teď nedokážu reagovat, jakoby v čem chemie? To. Teď myslíte v rámci studia, nebo? Ale víte co, jako... Asi jo, ale to nejde o to se toho bát. Jako my tam máme povrchové materiály, což je v podstatě jakoby začíná to chemii, základní chemii, ale pak jsou to prostě nátěrové hmoty a tak. A musím vám říct, že jako já chodím občas kolem té učebny, kde to vyučuje kolegyně paní Daniela Tesařová, výborná technoložka, která má ohromné zkušenosti v rámci toho. A já tak závidím tím, že tam nemůžu sedět a že ty znalosti znát, protože To jsou všechno věci, které nakonec mají praktické aplikaci, už jenom, že víte, že se vyznáte v kterých chemikáliích a pak třeba nevezmete zbytečně aceton a nebudete s ním prostě si čistit nějaké plastové věci. Takže je to chemie, ale všechno je to ve smyslu praktické, i když na druhé straně, znova opakuju, ten důraz na to, že tam musí být ta inženýrská znalost, tam je. Takže nějaké základy chemie tam jsou, ale já myslím, že předčí víc ta aplikace. To znamená potom, co z toho vznikají, jaké kategorie plastických, plastových materiálů, těch nátěrových mod, lepidel, aby člověk porozuměl tomu procesu. Takže všechno, co tam je, dává jakýsi význam a nakonec se to spojuje v té praktické znalosti, která prostě je, paradoxně, když to zase řekl, tady padlo něco, co dokáže naučit škola, jo, je souběžně s tím funguje škola života a vy se pak potkáte, že nakonec zjistíte, že nějaký řemeslník, který je vyučený, ale on to nakonec ví všechno taky. Ale jemu to dá ten život. Tady je jenom jakási obrácená cesta, že na to jdete a možná ta teorie, když dokáže být někde tam v tom mozku zafixovaná, že ona pak v mnohých situacích pomáhá řešit ty praktické problémy. Fajn. Ty zmínil ještě jednu věc, a sice v historii lidské nábytkářství byla doména mužů. A teď ta situace, třeba to množství studentek u vás, je překvapující. Máš na to nějaké vysvětlení? Vysvětlení nemám. Jestli jste si všimli, ono to tam probíhalo rychle a nejhorší, já jsem ještě o tom mluvil do těch obrázků. Ale nechal jsem si věc z našeho PR oddělení teď poslední statistiky, tak protože z těch předchozích let byl postupně vidět nějaký nárůst od 70, my jsme se zastavili někde na 80% dívek u nás.
to právě byl ten důraz na to, že my v té době zase jsme začali řešit, vrátíme tam matematiku, vrátíme tam fyziku, vrátíme tam geometrii, vrátíme tam statistiku, potřebujeme tady tyto obory. A první obava byla, a ty holky na to nemají. Takže první věc, já chci vyvrátit, to není pravda. Holky na to mají. Je to jenom zase změna. Ale to, co se asi ptá Jirka, můj názor, já nevím, já... Zpěvák Bob Dylan říkal, zpěval písničku, kde pak ti chlapci jsou. A já se ptám, kde pak ti chlapci jsou, protože teoreticky, a to je vlastně architektura brněnská, co mám zprávy, převis dívek. Nakonec medicína, převis dívek. Práva nevím, jestli je převis, ale půl na půl. Takže já se ptám, kde jsou ti chlapci. To nevím. Tu odpověď neznám, nevím, co si o tom myslet, ale obráceně my si řešíme to, že si zvykáme na to, že jsou to naše inženýrky a neznamená to, že na ně nebudem jako důslední v těch znalostech, které potřebují mít. Jinak asi je to naširší rozpravu. Jako, nevím, jak se to týká kolegů na školách. Určitě je to na zvláštní konferenci, tady pan ředitel Pres má téma pro příští, kde ti chlapci jsou. Tak kluci, zvedněte ruku, kolik vás tady je. No dobrý, a nahoře. Tak. Chlapci tady jsou. Tak děkuju. Panu Maňákovi a teď se blížíme nějak k závěru, nebudeme dělat přestávku, protože jsme odolní a my máme dvě takové témata. Jednak je to spolupráce s průmyslem, protože to je pro nás, pro všechny, jako tady zmíněný, zúčastněný hosty, důležitý téma a pak teda závěrečný budou ty talentové zkoušky. Já bych přivítal zástupkyni, ne školy, ale fakt průmyslu, paní Lenku Novotnou. A pustíme si takovou prezentaci, kterou nám představí tady Martin Tvarůžek a z ČVUT z Prahy, aby jsme se dostali do obrazu nějakého projektu, který byl úspěšný teda při té spolupráci. A jinak paní Lenka Novotná vlastně je hlava firmy Plastia, hlava vývoje, čili ta má na starosti věci jako nové výrobky, vývoj, marketing a tyto věci. A samozřejmě, že není odtržená od ekonomiky, protože je taky spolumajitelkou firmy. Takže je to taková vlastně funkce pro ní určitě docela složitá. Takže podíváme se na co jste nám připravili. ČVUT, je to jeden nebo více projektů? Jo, 4 projekty, tak fajn. Tak dobrý den, já se jmenuji Martin Tvarůžek. A vedu s kolegou Blahou ateliér v Praze na ČVUT, jak už teda jste zaznamenali z jeho příspěvku. Naklon, halo, dobrý, tak jo. Dobře, já bych v podstatě asi řekl na úvod pár věcí ohledně vůbec jakoby té záležitosti spolupráce škol a průmyslu. Jednak teda z pohledu profesionála musím říct, že je to tendence, která je v podstatě v těch firmách vítaná, protože akademický sektor zkrátka není moc pozitivně ve firmách vnímán, takže je dobré prostě pracovat s obou stran na tom propojování. Co se týče samotných studentů a studentek designu, nebo řekl bych plošně na všech školách, tak si myslím, že
ta spolupráce, to znamená řešení nějakých konkrétních věcí, ať se to v určitý okamžik týká jenom technologie, někde jenom konstrukce, tak velmi užitečně doplňuje ten přehled, respektive dělá to potom komplexnější představu pro toho studenta, pro studentku o tom, co v podstatě může v praxi čekat, jo? A rozptýlí to teda ty úvodní představy, že v podstatě budu si kreslit, navrhovat, případně modelovat v počítači to, co se mi líbí a to se bude někde vyrábět. Ono to do určité míry pravda je, ale nese to sebou samozřejmě řadu úskalí a těch hledisek, kterými v podstatě jakoby ten produkt je posuzován, než se vlastně vůbec uvede do chodu ten proces jeho vývoje, tak je několik desítek. Takže to si myslím, že je dobrý, že byť se vyučují standardním způsobem předměty jako konstrukce technologie, ještě s těmi firmami prostě v nějakým ostřejším nebo poloostrým projektu si otestovat. My se o to samozřejmě taky snažíme. Já jsem připravil tady s kolegou ukázky asi 4 těch projektů, a takže ty bych vám nějakým způsobem představil. Myslím si, že se asi na závěr v nějaké diskusi ještě dotkneme možných nějakých rizik nebo něčeho, jakou máme představu o tom, jak by v podstatě ta spolupráce školy a firmy měla probíhat, protože to sebou nese samozřejmě jako každá tvorba nějaké autorskoprávní věci a další prostě ekonomické souvislosti případně a tak podobně. První ukázkou je naše spolupráce se společností Viadrus, pro kterou já jsem pracoval asi před 12-15 lety. Vytvářel jsem jim design kolekce kotlů na tuhá paliva a v podstatě i tady z těchto vod často lovíme teda naše partnery pro ten semestrální úkol. V tomto případě jsme zadali téma topenářské techniky, a které jsme v nějaké diverzitě designového radiátoru, redesignu klasického deskového radiátoru, který znáte z každých prostě paneláků a podobně, až po nějaké hledání integrovaných funkcí, protože radiátor je sezónní produkt, nevyužívá se teda v našich zeměpisných šířkách po celý rok, po celých 12 měsíců. A tak jsme v podstatě zadali toto téma. Shodou okolností v té době jsme se přihlásili do soutěže nějaké v Praze, nevím, jestli to byl Prague Design Week nebo Czech Design Week, a uspěli jsme, teda získali jsme 3. místo v ceně návštěvníka, což není až tak podstatné. Podstatné je to, že jsme měli možnost v průběhu toho semestru jednak absolvovat exkurzi v Bohumíně ve Viadrusu, to znamená studenti, kteří na tom pracovali, se přesunovali vlakem z Prahy do Bohumína přes celou republiku a tam jsme si prošli fabriku, celé to podzemí, což mimochodem byl neuvěřitelný zážitek, protože Viadrus v době své existence patřil k největším evropským, nebo možná byl největším výrobcem evropským litinových kotlů a radiátorů. Potom jsme měli besedu asi 2-3 hodinovou s technickým ředitelem, který nám říkal určité ty základní mantinely ohledně litiny, jak s ní pracovat v tom návrhu ohledně plechových opláštění. A v průběhu semestru, pokud jsme uznali jako vedení ateliéru za důležité nebo za vhodné, tak jsme měli možnost s nimi konzultovat a oni nám ten čas věnovali. Takže to nebyly věci, které by byly vyloženě nějak řeknu ustřelené, ale v podstatě stály pevně nohama na zemi některé z těch projektů, které měly mít tuto povahu. Tam, kde jsme si řekli, že nám jde jenom o to, aby student nebo studentka vytvořili design produktu, který může sloužit třeba k podpoře značky, nebude mít ambici být tak prodáván, tak tam samozřejmě ty ruce autora byly daleko volnější, ale ostatní ty produkty byly i v tomto ohledu teda praktikem nebo lidmi z konstrukčního a technologického úseku společnosti Viadrus nějakým způsobem koordinovány. Poprosím o další obrázek. Toto je spolupráce, která mám pocit, že možná skončila i realizací, ale nejsem si úplně jistý. Na celém ústavu, vlastně na naší fakultě, byla taková soutěž pro všech pět ateliérů, na kterých se design studuje, od společnosti Tesla Hloubětín, která měla nějaké prostě know-how nebo technologii na radonovou sondu, což je jeden z těch produktů, které se v poslední době samozřejmě objevují a vnímáme intenzivně jejich důležitost z hlediska prostě kvality života, kvality spánku a tak dále. A náš ateliér teda uspěl se 2 návrhy, 2 studenti se tomu věnovali, oba byli vybráni do užšího finále, kdy jsme teda s Teslou zase nějakým způsobem se snažili objektivizovat výběr toho finalisty, já tuším, že to byl ten pravý.
A v podstatě jsme potom pracovali, ale už ne teda student, ale s asistentem jsme s Teslou Hloubětín vlastně dokončovali to technické řešení, protože na to ten student nemá kompetenci a to je určitě jedna z věcí, o které je potřeba jako taky mluvit, že jsme na škole a učíme se ty věci a ne všechny umíme. Takže jsme vlastně tu jako garanti, odborní garanti toho projektu pro Teslu za školu tuto roli zastávali my teda s asistentem. Dalším projektem byla spolupráce s pražskou společností VBTCB, to jsem asi 6 let se učil ten název firmy, tak už ho umím, jsem včera zjistil, když jsem hledal ty fotky. A firma teda vyrábí bitcoinmaty, které jsou umístěny tak, jak automaty, akorát samozřejmě, nebo běžné bankomaty, akorát ne v takové míře. Takže jsme přišli s nějakým řešením, jak je vidět i z těch přiložených obrázků, samozřejmě důraz byl na tu manipulaci, na ergonomii, na přístupnost třeba i pro handicapované lidi a tak dále. Samozřejmě s nějakým logickou distribucí těch ovládacích prvků, aby to mělo následnost. Možná někteří z vás, vlastně nevím, jestli máte řidičský průkaz, ale už platili parkování, což je někdy třeba na 40 minut, že člověk neví vlastně, kam má dát ten papírek, kam se strká hotovost, odkud má vyjet nějaký daňový doklad. A je to jeden v podstatě ve výsledku z parametrů, kterým my jako zákazníci posuzujeme kvalitu toho produktu. A takže ke spokojenosti teda zadavatele jsme v podstatě vytvořili dva návrhy v rámci ateliéru. Poprosím o další obrázek. Tak, toto je projekt, který došel asi nejdál z hlediska té spolupráce. Pracoval na něm Tomáš Saran, který můžu říct, že patřil prostě k těm vlastně nejlepším, teda, kteří naším ateliérem prošli. Já jsem domluvil na Slovensku ve společnosti Diplomat Dental spolupráci studenta, která byla normálně teda honorovaná výrobcem. Myslím, že tam nějakou dobu i pobýval a pobíral nějaký prostě peníze, které jsme si nějakým způsobem určili, aby měli odměnu za tu práci. Ale všechno to bylo řízeno samozřejmě školou, ale to je tak jakoby provedení a o tom asi tady dneska ještě bude řeč. A takže jsme se snažili v podstatě, aby tam byly vnešeny, tak jako to děláme u každého projektu, nějaké inovační prvky. Student si tedy studoval na základě nějakých pokynů nebo těch metodických postupů, které aplikujeme v ateliéru, vlastně kam ten produkt bude určený, z jakého důvodu se ta souprava dělá. A byly tam dvě základní věci. Jedna z nich ta, že v těch ambulancích zubařů je problém, když se střídají třeba levák s pravákem na jednom tom zařízení. Je to prostě jasný procesně, ergonomicky, ty věci jsou úplně odlišný. Má to dosahy až do těch periferií, to znamená, kde stojí třeba sestřička a tak dále. Takže jsme si říkali, že by bylo fajn vytvořit levopravé provedení toho, aby jednoduchou nějakou výměnou otočením, zaměnitelností zkrátka z té soupravy pro praváka byla souprava pro leváka. Proto jsme i v podstatě ten název takto volili, že to není zkrátka design zubařského křesla a výbavy, ale že to je levopravé provedení, protože je to, věříme, velká konkurenční výhoda pro toho výrobce. Jenom pro zajímavost zmíním, že jedním trhem, kam měli ambici proniknout, bylo Švýcarsko, kde se ty ambulance velice často instalují v prvních, druhých patrech nějakých nižších domů v zástavbě, ale ve Švýcarsku, ne jako u nás, už od druhého patra bývá výtah. A tam jsme řešili vlastně vstupy do těch výtahů, jejich šířky, ale pokud jsme se bavili pouze o prvním patře, tak šířku těch schodišť. A bylo nutné, protože zase časté instalace, časté montáže hraje nějakou roli, možná i v obchodním úspěchu výrobce té zubařské soupravy, tak jsme zjišťovali data, aby teda rozměrově, aspoň v nějakých komponentech, se ten návrh prostě byl tak upraven, aby to vyhovovalo, respektive, aby ty nároky na nějaký prostě složitý montáže, přesuny byly co nejnižší. Říkám to taky kvůli tomu, abyste si trošku lépe dokázali představit, co to vlastně ve skutečnosti je, když někdo dělá průmyslový design, že to opravdu není jenom o těch obrázcích a o té estetické hodnotě, respektive ona bývá vždycky odrazem, jak jsem říkal již v úvodu, nějakých nároků, které jsou na ten produkt kladeny. Takže tady jedním z nároků byla snadná instalace do prvního patra, kde není výtah. Ten projekt došel celkem daleko. Myslím si, že potom byl dokončen společně s tím slovenským výrobcem ještě s nějakým studiem.
My jsme ho našli v dalším roce v ročence Red Dot, že získal ocenění a troufáme si tvrdit, že jednak teda kvůli tomu zvolenému tvarosloví našeho studenta a také kvůli těm, řeknu, inovačním přínosům, benefitům, které v podstatě, řeknu, celé to odvětví zubařské posunovaly dopředu. Takže tolik nějaké teda ukázce těch projektů. No, děkuju. Čili my máme tady příspěvek z té sféry akademické a teď nám paní Lenka Novotná něco řekne z té druhé strany, protože samozřejmě těch třecích ploh je hodně, jedna z nejčastějších je, že akademická půda má jiný termíny než jiný časový rozvrh, než výroba a průmysl, a tohle se hrozně těžko teda kombinuje, protože a taky ten produkt prostě se nedá vyvinout za jeden semestr, to prostě nejde, takže ty časové horizonty jsou obtížné je sladit. Takže předávám slovo. Děkuju velmi panu profesoru Pelclovi za pozvání. Dobré dopoledne, já se jmenuji Lenka Novotná a jsem z firmy Plastia a pan profesor Pelcl mě požádal, abych vám ukázala některé aspekty, proč studovat design nebo proč nestudovat design, jaký impact vlastně můžete mít, když ho budete studovat a jaké to je spolupracovat s firmami. Já mám domluvenou komunikaci tamhle nahoře s teď nevím, jak mám, operátorem mého prezentace, tak já vždycky takhle mávnu. A bude to znamenat další. Děkuju. Tak, a teď se vás zeptám. Kdo z vás používá ve své práci umělou inteligenci? Zvedněte ruku. Super, není to mnoho. Dobře. Kdo z vás jste se umělé inteligenci zeptal, jestli máte jít studovat design, nebo co máte jít studovat? Zvedněte ruku, prosím. Nikdo? Vůbec nikdo jste se nezeptal umělé inteligence? Dobře. Já jsem to udělala za vás. Takže začneme tím, proč nestudovat design. Nebudu to číst, můžete si to přečíst. Je tady jeden hlavní aspekt, který já jsem z fabriky, my jsme výrobní firma, máme stroje, komín teda nemáme, ale jsme fabrika. A jeden z aspektů dnešní doby je, že bohužel výroba z Evropy odchází. Vidíme to na poklesu objednávek, vidíme to na vlastně množství zákazníků, kteří vlastně jsou v Evropě. Některé firmy vlastně úplně kompletně přemísťují výrobu i vývoj do Asie. Máte tady pana docenta Veverku, který pracoval pro ETU. Příběh ETI, myslím, všichni znáte, tam vlastně dneska už se asi, nevyrábí se tady asi nic, říkám to dobře, pane docente, nevyrábí se tady nic. Takže ty první dojmy a ten názor ty umělé inteligence je možná negativní. Já se vám tady pokusím ukázat, že tak špatné to nebude, že pořád ještě ty důvody tady jsou a že jsou velmi pozitivní. Takže poprosím další slide. Takže proč studovat design? Já jsem byla předtím, než jsem šla sem, tak jsem byla na takovém setkání výrobních ředitelů, které mám jednou za měsíc. A ptala jsem se jednoho významného ředitele velké firmy, proč by se vlastně design měl studovat a proč by měl zůstat v Evropě. A on mi na to řekl úplně jednoduchou věc. Já prostě nechci, aby hrneček nebo sklenička staré pivo byla navržená v Asii. A dodal k tomu, nejsem samozřejmě, nemám nic proti cizincům nebo Asiatům, ale já to prostě nechci. To je taková úplně jednoduchá odpověď, kterou jsem dostala a která mi vlastně ukázala, že jsou vlastně i zákazníci, kteří chtějí naše produkty a produkty vyráběné v evropském kontextu. Prosím další. Já vám ukážu vlastně příklady, kdy jsme spolupracovali se školami nebo přímo se studenty a jak vlastně ta spolupráce vypadala a jak dopadla. Prosím další. Jeden z úplně čerstvých projektů je z design bloku, který se jmenoval Café Límek. Je to vlastně s ateliérem průmyslového designu, který vede pan docent Surman. Kdo jste byl na design bloku letos? Zvedněte ruku. Kdo jste to viděl? Jak se vám to líbilo? Líbilo se vám to? Jestli se vám to líbilo, zvedněte mi prosím ruku. No super, paráda, tak to je dobře, to mám radost.
Ten projekt začal tak, že jsme vlastně se spojili s paní Lenkou Minářovou, která vlastně ví, jak asi víte, existuje tady něco jako Green Deal, nějaká legislativa, která bude omezovat použití jednorázových kelímků. A my jsme vlastně studentům položili jednoduchý úkol. Když nebudou jednorázové kelímky, z čeho budeme pít kafe to go? Samozřejmě jsme to mnohem víc specifikovali, ale velmi nás překvapilo, jaké množství studentů zareagovalo. Bylo tam snad 50 studentů, kteří se do toho pustili. A vznikly z toho tak kvalitní návrhy, že jsme se vlastně rozhodli nakonec, že by bylo škoda to neukázat. A vlastně vznikla z toho celá expozice na design bloku. Poprosím další. Tady vlastně vidíte 12 návrhů, které jsme vybrali. Ty návrhy jsou i zajímavé mimo jiné tím, že se tiskly tady v Brně na VUT, na fakultě chemické. A ten polymer je naprosto unikátně vyvinutý vlastně pro tento účel a je barvený kávovou sedlinou. Tiskli to tam 3 týdny, já teď nemám ani odvahu panu docentu Přikrdlovi volat, protože tam byli po nocích a o víkendech, ale jsou to nesmírně unikátní věci, které vlastně jednáme teď o tom, projevili žádost některé výstavní instituce, aby jsme jim je darovali, protože je to unikátní svědectví toho, jak když přijde nějaká změna, protože čelíme velké změně nyní, jak dokážou studenti vlastně zareagovat kreativně, jak do toho vložili nadšení, vlastně srdce, a že z toho mohlo vzniknout vlastně velmi zajímavá věc. Co se týče výroby, uvidíme, jak to bude dál, diskutujeme o té výrobě. Tady vlastně vidíte, že jsme do toho zároveň zapojili studentky, to jsou vlastně autorky těch nejlepších návrhů, které zvítězily v anketě. Valeria, Pavla, a teď kdybyste mě zabili, tak si nespomenu, já už mám na to nárok, že jo, pane profesore, už si nepamatuju prostě jména. Takže vlastně oni tam přímo byli přítomni, my jsme se domluvili, že každý den tam budou 2 studentky a celý den si vlastně budou povídat s těmi návštěvníky a dostanou okamžitě zpětnou vazbu na ty svoje produkty. Což my vlastně zpětně hodnotili ty studentky jako absolutně skvělou věc, protože najednou oni mluvili s někým, kdo ty produkty bude dál užívat. A řekli jim i kritiku, řekli jim pozitivní zpětnou vazbu. A vlastně měla jsem na to velmi pozitivní odezvy u těch studentek. Prosím další. Jinak vidíte tady vlastně, že tady vidíte i vizuál celé té výstavy. Technika se nám rozbila. Umělá inteligence se nám rozbila. Tak já vám vlastně k tomu... Tady vidíte, vlastně my jsme byli v hlavní části, to bylo Muzeum města Prahy, a tam byly v jeden moment takový momenty, že jsme se tam nedokázali protáhnout ani skrz, jaký o to byl zájem o tu expozici. I pro nás samotný to byl absolutní překvapení, jak to téma je zajímavý. Došli nám druhý den letáky, došli nám druhý den kafe, došlo nám druhý den úplně všecko, takže mě posly vozili ze Zlína a ze Žďáru nám vozili vlastně další věci, protože a vidíte, že jsou tam hodně mladí lidé, které toto téma extrémně zajímá. Prosím další. Tady, jestli máte mobily, tak si můžete zkusit naskenovat ten QR kód. Děvčata tam hned na místě vymysleli, že by byla dobrá interakce, takže tam vlastně hned na místě přes noc naprogramoval klasika, přes noc naprogramoval vlastně formulář Jakub Hrdina a měli vlastně možnost i vlastně hlasovat návštěvníci o nejlepší kelímek, bylo tam snad 900 hlasování. Můžete si to, jestli si to podaří vám načíst, můžete si to zkusit. Tady vlastně vidíte, že jsme to i celý měli pojatý v rámci kafe. Tu expozici vlastně i navrhoval ateliér, navrhovali vlastně ty věci, i se to vyrábilo vlastně celé ve Zlíně. Kávovník jsem teda scháněla já. A měli jsme tam baristu, který vlastně hned vařil kafe a vařili jsme ho vlastně do kelímku obarvených kafem, který jsme pak v plasty zpátky podrtili. Pokud máte někdo LinkedIn, máte tady někdo LinkedIn? Kdo máte LinkedIn? Nikdo. Tak doporučuji. Doporučuji si založit LinkedIn, protože součástí té vaší práce bude i umět mluvit o své práci a umět vlastně sledovat trendy, obzvláště v téhle turbulentní době. A já tam vlastně o tom projektu mám reportáž na tom LinkedInu. Podařilo se vám naskenovat ten kód? Tak můžete, funguje to ještě, jo? Funguje ten formulář. Tak můžete si zahlasovat. Tak prosím další. Tady vlastně vidíte, že tady už začínají naše konkrétní praktické realizace. Tohle to je Ondřej Pechal, s kterým jsme vlastně spolupracovali, je to taky z ateliéru průmyslového designu, přišel nás tam navštívit a vlastně vznikla, to bylo myslím předloni, 2 roky zpátky, vznikla realizace asi 3 konviček. Ty konvičky jsou specifické v tom, že je to vyfukovaná technologie vyfukování
a ona je jako vlastně pro studenty velmi vhodná. Já tedy doufám, že už tady zmizela takový to mím, že se studenty se dělá, protože jsou levný. To doufám, že už tady dávno neplatí. Ale přeci jenom pro studenty bývá někdy těžké navrhnout finální design. Tady ty vyfukované věci jsou právě dobrý v tom, že tam vlastně řešíte jenom tu estetiku a je tam minimum technologie, třeba 20% technologie. Takže to je velmi dobře zvládnutelný pro studenty. Takže máme v portfoliu dneska od studentů z UTB asi 4 konvičky, které se velmi dobře prodávají. Prosím další. To je další konvička, Jakub Krmela, vlastně konvička Gradient. Prosím další. Já poprosím, já tady mám, my jsme s prvním naším studentem, s kterým jsme spolupracovali, natočili video a v tom videu je nádherně řečeno, proč byste měli studovat design a proč byste měli spolupracovat s firmami. Prosím o puštění. Ve třetím ročníku na mého studia na Západočeské univerzitě jsem na internetu našel na stránkách Czech Designu nabídku soutěže od Plastie. Bylo zadaný vlastně 3 takové tvary, z kterých se mělo vycházet. Proto vlastně vznikly 3 varianty. Jednu lístku, dvou lístku a pak vlastně takovýhle trojlístku. Konzultovali jsme to a došli jsme k tomu, že v takovéhle podobě je to vlastně nevyrobitelný, protože technologie to nedovoluje a tak vlastně to jsme pokračovali, takže z té nevýhody uděláme výhodu. Kdy právě mě hrozně bavilo to hraní s těma barvama a hraní s tím, jak se dá kombinovat, otáčet. Finální varianta, to už v podstatě tohle je tady, co tady je na stole, s tím, že je to právě možné takhle otáčet a dolej ten rezervoár na tu vodu. Teď jsme pochopili, že jak je to úžasně vzrušující vlastně dělat věci, které se líbí, které fungují, které ty lidi prostě natchnou. A když vlastně k tomu výrobku přijete a řeknete, jo, to je ono, to je prostě to správný, tak najednou vidíme, jak nás to nabíjí vlastně zpětně, jak ta energie, kterou do toho investujeme, ona se vlastně vrací. Rok potom vlastně zadání, potom, když jsme se poprvé uviděli, tak vlastně už byl prototyp a teďka snad začíná sériová výroba. Všechno, co zde vidíte, tak je vyrobeno v naší nástrojárně, mimo normální, které se nakupují. Prvně se musí ty desky obrobit, pak se tam musí vyvrtat kladící kanály, pak se to musí zakalit, no a následně se to musí vyleštit. Tak je to zrcadlový lesk. Ty zrcadlové lesky jsou velice náročné na výrobu a i od toho se vlastně odvíjí potom ta cena toho nástroje. Musí tam být třeba konstantní tlouška té stěny, nesmí tam být různý nějaký právě ty podtvary. Teďka třeba boty se takhle prodávají, že člověk si prostě to může nakombinovat. Nedostane finální produkt, ale dostane něco, do čeho může vložit prostě nějakou svoji myšlenku nebo svoji představu. A prostě je to taková ta hravost v tom, že já můžu tam dát zelenou, nebo tam můžu dát oranžovou, můžu si to nakombinovat, jak chci. Je to takový, že se to jakoby povídá s tím zákazníkem z mýho pohledu. Ten designer je pouze jakoby průvodce na nějaký cestě, nějakému tomu poznání, co se člověkovi líbí a co ne. 10 hodin člověk sedí u stolu, ale 10 dalších hodin člověk o tom přemýšlí, v noci se mu o tom zdá, takže nemůžu říct, jestli se na tom strávil 100 hodin nebo 200, protože tím prostě člověk musí žít, musí o tom přemýšlet ve dne v noci, musí se koukat kolem sebe a nachytávat tu inspiraci. Hrozně mám z tohohle výsledku jakoby radost, protože je to v podstatě moje první realizace, moje první práce, která jakoby došla až do téhle formy. Vždycky jsem nadělal na něčem, co se navrhlo, potom se řeklo, jo, to by bylo dobrý a založilo se to do šuplíku. A právě strašně skvělý pocit to držet v ruce a vidět, že jakoby ten nějaký kreativní proces, že dospěl až do téhle fáze a že to má cenu, že to má smysl prostě vytvářet něco, že z toho můžou být hezký věci. Děkuju. Tohle to je relativně už starší video, 7 let. Tomáš okamžitě po škole šel do Škodovky, dneska je ve firmě BTL, který dělají vlastně nějaké neinvazivní plastickou chirurgii, jestli se nepletu. Tomáš byl výrazný talent, teda Tomáš, Lukáš byl výrazný talent, když jsme ho poznali a v tom videu jasně vidíte, že ta práce ho nesmírně baví. A nás ta práce s ním taky nesmírně bavila. Vlastně jste tam i viděli důvod, proč já s designem pracuji, proč je dobrý dělat design, protože vás to vlastně nabíjí a vrací se vám to většinou zpátky. Prosím další. Tady vidíte další studenty, s kterým jsme začali pracovat. Já si myslím, že pan
docent Verka je poznává. Jsou to jeho talentovaní žáci, kteří s námi začali spolupracovat už ve čtvrtém ročníku. Spolu jsme vlastně, jsou to vlastně dneska naši dvorní designéři, je to Daniel Pavlík a Jan Kopřiva, Studio Works. Tady vlastně vidíte před 14 dny, ani ne, možná týden, jsme byli vlastně v Lublani, dostali ocenění a zároveň je to tento teda produkt, já jsem ho tady přinesla a zároveň dostala Red Dot, takže to sbírá vlastně absolutně designové ocenění a je to nesmírně, nesmírně dobře navržený produkt a jako velmi se líbí, přestože má minimalistický design, což je pro mě vždycky velké riziko, minimalistický design, tak se líbí, líbí se uživatelům, že je dobře, dobře funkční. Takže tady vlastně vidíte, že ta spolupráce s těma firmama už může začínat i na škole a vlastně když ty studenti vědí, co chtějí a když ta firma ví, co chce, tak to vlastně může dopadnout až na Red Dotu. Na Red Dotu jsem vám sem nedala fotku, protože tam už jsme nebyli tak hodně střízliví, takže tu fotku radši nikde neukazuju, když jsme se fotili. Prosím další. Tady vypadají, takhle vypadají ty produkty, vlastně jsou zajímavé tím, že jsou barvené kávou sedlinou. A tady se dostávám do té sekce, kterou vlastně jsem vám chtěla říct, protože i v té umělé inteligenci, jestli jste si všimli, na konci bylo napsáno, že pokud se tady v Evropě bude něco vyrábět, všiml jste si toho někdo, co se tady bude vyrábět, jaký to budou kategorie, všiml jste si toho někdo? No to bylo rychle, že, ta prezentace. Ano, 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 výborně. Ano, luxusnější a luxusní věci, ano. A ještě tam byla jedna důležitá věc, s kterou pracujeme my jako Plastia. Nebudu vás napínat, pan profesor ví, o co se jedná. Jedná se o produkty, které v sobě mají nějaký aspekt udržitelnosti. Zpracování bioodpadu je mega téma, když použiju slovo mého 18-letého syna. Jsou to vlastně naše nejúspěšnější produkty. Ukážu vám potom i produkt, který jsme dělali vlastně s panem profesorem. Ale to je přesně to, co jsme zachytili my včas a nezachytili to včas například Číňani. Jo? To, že vlastně tady Evropa a vlastně obyvatele Evropy se začínají zajímat o udržitelnost. Jsou to jak ty kelímky, které jsme dělali z UTB, tak vlastně tady tyhle ty návrhy to dělali vlastně Daniel, Dan s Honzou. Je to vlastně kompostér, prosím. To je vlastně kompostér, který jsme dělali s panem profesorem Pelclem. Je to už stará věc, taky dostala Red Dot, když jsme to dostali 2017, myslím, že? Nepletu se. Už je taky let. No, je to hrozně let. A je to zase náš velmi úspěšný produkt a je to zase produkt, který pracuje s aspektem udržitelnosti. Je to, víte někdo, co to je? Já se vlastně možná... Je to vermikomposter. Je to vermikomposter, v kterém jsou žížaly kalifornské, které zpracovají bioodpad. První, když jsem s tím přišla, s touhle myšlenkou před 7 lety, tak mě volal kamarád a ptal se mě, jestli jsme se v Plastii úplně zbláznili. Jestli jsme úplně zešíleli. Nezešíleli a je to vlastně dneska naše, jsou to naše klíčové produkty. Celá ta linie, ten biowaste, to zpracování bioodpadu je vlastně něco, co já věřím do budoucna, že nás udrží vlastně na trhu a v Evropě, že nás to udrží, že budeme schopni prodávat. Ono se totiž některé ty věci, co děláme, nevyplatí z ty Číny naštěstí vozit. To je ještě další aspekt, ale to bychom tady byli ještě hodinu, kdybych to všechno analyzovala. Poprosím dál. A to je všecko. Takže já vás poprosím, jestli budete mít otázky k tomu, co jsem tady říkala, a jinak ještě jednou děkuji panu profesorovi za pozvání a za to, že se konají takové akce, protože já osobně je považuji za velmi důležité a myslím si, že design... Já jsem si ještě připravila rezime, počkejte, já jsem si ještě napsala testament, ale já ho asi nenajdu teď rychle. A už ho tady mám. Nemám ho, já jsem si ho tady odložila někam. Nenajdu testament. Počkejte, mám ho tady někde. Tady ho mám. Tak, testament. Ještě můj testament. A bude to rychlý. A to ještě nepřečtu navíc po sobě. Mám po sobě číst. Takže prosím vás, jestli chcete studovat design, tak to udělejte proto, že vás to baví. Děkuju Lence Novotné na ten pohled teda firemní a ta spolupráce byla s mnoha školami a ta diskuze o tom asi by mohla být dost dlouhá. Je to, jak jsem naznačil, ten časový problém a ta koordinace a potom vlastně my nemáme v té akademické sféře vyřešeno to, jak
jak ty návrhy, jak ten design dotáhnout do konce. Protože na jedné straně ve škole se to udělat nedá, protože běží harmonogram dál a student mnohdy to sám dotáhnout jako není schopen. Jo. Takže pak nastupuje, buď to dotáhne ten výrobce, jo, a víceméně ten student trošičku ztratí kontrolu, nebo ta škola, jo, a nemáme to nijak legislativně ošetřený, že by ten student mohl dále spolupracovat s tou firmou. Je to vždycky na bázi nějaké dohody, která buď to ten prostor je větší, menší. Že? Takže to já v tom vidím největší jako problém toto vyřešit, tu časovou vlastně otázku a potom teda té participace toho konkrétního studenta, protože aby do toho vstupoval pedagog, je taky trošku jakoby sporný, protože ten pedagog má ty zkušenosti a dokázal by to dotáhnout, ale není to jeho produkt, není to jeho design, takže je to komplikovaný. Mohl by někdo z vás krátce třeba něco k tomu říct? Nemusíme, ale jako nemusíme dlouze, protože jsme neměli přestávku, ale zkus, Martine, trošku do toho vnést. Já jako velmi podporuji a v podstatě od roku 2014, kdy vedu ateliér na ČVUT, tak podporuji spolupráci s firmami z těch důvodů, které už jsem zmiňoval, aby studenti už v rámci studia získali přehled o tom, co to vlastně design je. Jo, můžu říct za sebe, že v den, kdy jsem přebíral v Rudolfinu diplom jako absolvent Vysoké školy umělecko-průmyslové její zlínské katedry designu, tak jsem neměl nejmenší ponětí o tom, co to design je. Takže toto se snažím, a v podstatě ty poznatky jsem si nabral v průběhu praxe a snažím se, jako když se na to řeknu to za sebe, těm studentům ten čas zkrátit, aby v tom životě prostě těch věcí, aby je věděli dřív. Takže to je jedna věc. Spolupráce, firma, škola, ano. Druhá věc. Velký handicap, vnímání, protože mým životem je průmysl, já jsem odkojený průmyslem a teďka teda 11. rokem to, co se ve čtvrtek, v pátek dovím ve firmě, v pondělí předávám svým dětem ve škole, v ateliéru, tak o vnímání výrobního sektoru, akademické půdy, jak bych mohl napsat knihu, jo, a není to nic moc hezkýho, takže potřebujeme v podstatě rozumět, stejně jako oni našemu, ale my primárně my musíme rozumět tomu jejich jazyku. Takže další důvod, proč to dělat. Potom, pokud se bavíme o škole, je zcela jasné, a už jsem to dneska taky říkal, že jste tam od toho, abyste se té profesi učili, abyste získávali postupně nějakým způsobem řazený postupnými kroky se přibližovali k tomu, ke konci toho studia, že to studium má nějakou strukturu a student ve druhém, ale ani ve čtvrtém ročníku, často ani samozřejmě v pátém, nemá ponětí o tom, co to vlastně znamená, co si představit pod termínem vyvinout produkt, co to je vývoj produktu. Jakou část v tom hraje designer, jaké další profese jsou v tom zastoupeny a tak dále a tak dále. A to je okamžik, kde to velmi často prostě může narážet na nekompetenci toho studenta. Čili my, pokud pracujeme ve schématu spolupráce firma škola, tak vždycky tam musí být ten garant, to znamená vedoucí toho ateliéru je nejlogičtější variantou. Člověk, který zastřešuje vlastně ten projekt a pro firmu, pro kterou to není, jakože vyzkoušíme si studenta, ale oni vědí, že to chtějí představit příštím květnu na veletrhu ve Stuttgartu, že budou 3 měsíce vyrábět firmy, že se bude 5 týdnů tvořit konstrukční řešení té formy a tak dále, a tak dále. Čili má to nějakou prostě etapizaci a nějaký harmonogram. Plus je to spojeno s nemalými investicemi, byť my o designu víme, že je to ekonomicky nejdostupnější inovací, například od nákupu technologie za 60 milionů, tak se musí prostě nějakým způsobem ty termíny plnit. A jednak termíny a jednak úroveň toho plnění. Takže ten garant je jako podle mě zcela jednoznačně nutný. Jo. Možná jsou produkty,
kde dovedu si představit, že by to šlo nějakým způsobem vykomunikovat s tou firmou, záleží taky na ní a na jejím vnímání zase toho akademického světa a jak naproti je schopna tomu studentovi jít. Takže to je jedna věc, která, pokud budu mluvit vyloženě jakoby o studentech, jejich kompetenci a tomu, co vlastně pro ně chceme v rámci akademické půdy kdekoliv dosáhnout a co jim chceme zajistit. Druhá věc jsou potom ty věci, které už souvisejí tak jako každý autorský počin s nějakými prostě obchodně právními souvislostmi. Student chce být podepsán jakoby v podstatě pod každou čárkou, kterou vytvoří v okamžiku, kdy firma by zvedla prst a zavolala právní oddělení, že má nějaký problém, tak student v podstatě najednou jakoby není, jo. Takže je naší úlohou jakoby studentům i toto v rámci studia říkat, že nekončí to tím, že odezdám nějaký obrázky, nějaký vizualizace s fakturou a tak dále, že teda to může mít i nějaký dohry a respektive ten produkt v podstatě v tom životním cyklu se může stát cokoliv. To je další věc. Co si myslím, že je taky důležité a byl bych velmi opatrný a v podstatě to schéma se podle mého názoru do dneška hledá, je odměňování té práce. My víme o tom, že pokud prostě budu jako student pracovat pro nějakou firmu, tak co je mými náklady? Jo, nějaká cesta, možná jedna, dvě, autobusem, někdy přijedou oni do školy, možná potřebuji zaplatit mobil. V okamžiku, kdy tu školu opustím, možná i následující týden mám studio, kde platím nájem, mám tam dva kolegy, vezmeme si na leasing dvě auta, potřebujeme nějaký základní technologie, potřebujeme mít licenční software, potřebujeme mít počítače, možná nějakou 3D tiskárnu, něco. A vy se v podstatě ze dne na den nebo v průběhu jednoho, dvou týdnů nebo měsíce můžete dostat do situace, že to, co vám stačilo ještě ve čtvrtém, v pátém ročníku jako odměna za vaši práci, bylo to fajn, že můžete studovat v Brně, v Praze, ve Zlíně a zaplatíte si z toho koleje nebo podnájem, tak je najednou dvacetinou toho, co vlastně potřebujete, abyste ufinancovali provoz toho studia. Jo? Takže to neříkám kvůli tomu, nebo vždycky, když komunikujeme se studenty tyto věci, tak toto doplňuji, že pokud říkám, neměli byste napřímo s těmi firmami bez garance té školy, respektive třeba vedoucího ateliéru komunikovat, protože teďka si máte pocit, že to je hodně fajn, že děláte a máte na dosah nějakou realizaci v průmyslu a něco, co bude v regálech se prodávat v obchodech, ale za pár let zjistíte, že ta firma může po vás chtít stejnou věc udělat za stejných 6 nebo 15 nebo 20 tisíc korun a vy potřebujete 200, jinak vůbec nemá cenu to pro vás jako pro podnikatele dělat. Jo, takže těch věcí je celá, těch okruhů je celá řada, tohle jsou asi ty základní, které mám na srdci. Děkuju. A prosím vás krátce, protože... Jestli to funguje, uvidím. Já bych vám jenom řekl, jestli mám takovou message pro studenty, který chtějí studovat design. Na škole získáte velký takový jako tým dalších kolegů, se kterýma ten design pak můžete potom to si dělat dál. Vy získáte na škole kolegy, se na to můžete konzultovat. A myslím, že škola vám kromě sebevědomí, který máte, dá i sebedůvěru, že to zvládnete. Takže si myslím, že studium designu je hlavně o tom, že budete v součástí nějaké komunity a budete v součástí nějaké struktury a budete spolupracovat s dalšíma kolegy. To znamená, že děláte jakýkoliv produkt, jakoukoliv disciplínu, tak nejde bez těch ostatních kolegů. A to si myslím, že ta škola je nejcennější v tom, že nestudujete pouze jednu disciplínu, ale vedle vás jsou další lidi s disciplínou, kterou studují a řeší podobné problémy a podobné otázky. Takže v ten moment se vám podaří vytvořit budoucnost pro vaši generaci v tom segmentu designu. Děkuju, já myslím, že toto je hodně důležité, že škola je prostředí a pro vás je klíčový to prostředí a potom vlastně v tom prostředí můžete něco z něho získat. Já myslím, že je čas teď teda si říct o tom, jak se na ty školy dostat, jo. Úplně jednoduše to říct, jo. Což je hrozně těžký, ale čili ty talentové zkoušky. Takovej obecný úzus je, že přihlásíte se na školu, každá ta škola má trošičku jiný způsob, ale v zásadě jde o to, že se skládá ze dvou částí, z talentových zkoušek a potom ty zkoušky vlastně zase se řeší různým způsobem.
buď to se dají udělat někde online, někde musí být přítomní v té škole, zpracovávat několik úkolů a je tam nějaký pohovor. Že jo. Říkám, liší se to školy od školy. Ten pohovor s tím žadatelem, s tím studentem, já považuji za hodně důležitý, a protože určitý věci online prostě jako nejdou vyřešit. Čili a ten pohovor je taky pro ty studenty kolikrát docela stresující, nebo nevědí co a jak. Jo. A čili kromě toho portfolia, který to je další téma, ale já bych vzal teď ten pohovor, jo, a zeptal bych se tady všech hostů, kdyby mohli dvěma, třema větama říct, co je překvapilo na těch pohovorech, protože opravdu někdy je to překvapivý, co se člověk dozví, neboli nedozví spíš. Jo. Tak kdybyste mohli se soustředit a říct pár větama jenom. Já se zaměřím asi na jednu věc a možná to bude dobrá rada pro všechny z vás. My se u pohovoru často ptáme, kdo vás jako z designérů baví. A velmi často se nám stává, že všichni sledujete tisíc lidí na Instagramu a neznáte jediný jméno. U nás v grafickém designu znají všichni Aleše Neiberta, tím to končí. A mě vlastně vždycky šokuje, že člověk, který předstírá v tu chvíli jako velký zájem o design, v podstatě má tak mělkou znalost jako toho oboru. Já tady budu mluvit za fashion design, protože tam mám největší zkušenost, já ne za své kolegy. A já těm otázkám, co pokládáme, rozumím, ale vždycky pokládáme otázku, jestli student má k nám nějakou otázku, protože vlastně mě vždycky zajímá, jestli on nějaký názor má. A často se tam stává, že nemají nic. A to mi přijde zvláštní v momentu, když dostanete možnost se zeptat nás jako vedení na cokoliv, co vás jako o nás zajímá, a když se vidíme úplně na poprvé. Protože na tom pohovoru my zpovídáme svým způsobem vás, ale někdy se nám nestane, že by ten student se odvážil nebo našel vůbec otázku, kterou si pokládá k tomu materiálu takovému. Takže bych vám doporučil nebát se položit otázku tam, kam se chcete přijmout, tam jdete být, protože vás po světě zajímá a je to právě ten formát toho pohovoru, který by mě vyhovoval. Dobře, já bych možná poradil, abyste, je to pohovor snad, když půjdete do práce, tak je celkem nevhodný v podstatě nevědět jako o té firmě, když tam přijdete, co dělá nebo co máte v plánu tam dělat, když navážu tady na kolegy, sám taky stává, někdy přijdou studenti v podstatě, chtějí studovat design a donesou malbu nebo kresbu. Takže pokud máte zájem o design, tak už teďka si připravujte ty portfolia tak, aby šlo vidět ten váš zájem v tom, stačí pár skic, nebo podívejte se, jakoby, jaký produkty jsou, abyste měli přehled i krom teda třeba grafických designérů, i ostatních, jaké studia fungují v republice, jaké firmy využívají ten design jako svůj nástroj. A to asi všechno tak, ať zbyde i něco na kolegy, že si myslím, že budou. Ano, dotaz? To si nejsem jistý, ale určitě pokud přijete na ten den otevřených dveří, tak se to od těch kolegů, kteří tam ten den budou, dozvíte, nebo doktorantů, možná i ti studenti, kteří tam mají tomu nejblíž, vám i poradí, jak si to poskládat, ale jak jsem říkal. Dobrý, já v podstatě jenom jakoby trošku, pan profesor promine, k obsahu toho portfolia, nebudem se bavit asi o té adjustaci nebo o té formě, jo, to je asi na dlouhou debatu, ale k tomu obsahu, že v podstatě, co signalizuju tím, že jsem adeptem na studium designu, to znamená, že bych tomu designu chtěl věnovat té profesi, potom ještě zbytek svého života třeba. Co tím vlastně signalizuju? Že mám nějaký názor na produkty, na věci kolem sebe
A pro mě teda, pro moje kolegy v těch komisích, každým rokem naprosto šokující, že tam je obrovská absence kreseb produktů. Že tam jsou třeba nějaké stromy, nějaké fotky z dovolené nebo malby z dovolené, ale chybí tam to, co my jsme dělali, a podle mě to je prostě grunt, jako a platí dodnes. Kresby, žehličky, mixéru, šroubováku, vrtačky, prostě produktů. Abyste tímhle signalizovali, aniž byste cokoliv museli říct, že chci věci měnit, chci je dělat podle sebe. V tenhle okamžik je relevantní říct podle sebe, pak vám do toho naskáče těch 30-40 dalších kritérií a hledisek. Takže aby v podstatě jsme obsahově v tom portfoliu věděli, že chcete, a ukazujete to v těch domácích pracech, studovat skutečně design. Těžko budu říkat něco jiného. No, určitě souhlasím s tím šokem, do jaké míry přicházejí adepti bez znalostí toho světového a našeho světa designu a nějakých osobností, časopisů a výstav. Přesně je tam prostě vidět, že často ten zájem je strašně povrchní, takový jakoby módní. A přesně, co říkal Martin tady, designér se musí koukat kolem sebe a v podstatě neustále analyzovat věci, které ho obklopují, učit se z jejich chyb a učit se z jejich kladů. A jak už jsem jednou říkal, je to strašně komplexní věc, je to vlastně nějaká malá architektura, co se komplexnosti týče přesahů do sociologie, do ekonomiky, do technologií, do všeho. Prostě design je samozřejmě, když budete dělat klímek na bubble tea, tak je to jako těch aspektů tolik není, ale chtěl jsem říct, že jsem se do toho teďka zamotal, že často se nám stává, že daleko úspěšnější jsou v průběhu studia absolventi gymnázií, kteří mají nějaký výtvarný jako vedlejší školení na nějakých liduškách, protože právě umějí přemýšlet, umějí analyzovat, umějí se nad těma věcema kriticky zamýšlet. A to je bohužel často bolest středních výtvarných škol, že tohle to neumí. A na druhou stranu, jestli má někdo talent a zápal, tak ono se to prostě někde provalí. To je jasná věc, to prostě se neudrží. To musí ven, jo. Takže nebojte se toho, jestli máte design, jestli máte talent, tak určitě nějakým způsobem to dobře dopadne. Ještě jsem chtěl říct, už asi nic, to asi stačí. Tak ono už to tady padlo, a já bych jenom znovu opakoval, že co nás zaráží u uchazečů studium, u pohovoru, u talentových zkoušek, u nás na designu je absolutní neznalost, jak výtvarné, tak i designerské scény, jak u nás, tak ve světě. A bohužel je to tak, že občas nějaký uchazeč inzeruje, že zajímá se o transport design, automotive design, a proto chce u nás studovat, a když se zeptáme na nějaké designerské studio z této oblasti nebo nějaké zajímavé realizace, tak není schopen říct absolutně nic, což je teda v tomhle případě hodně zarážející. Tak je to všude stejný, tak jenom opakuju, co už tady padlo. Já na to navážu jenom tím, že mám pocit, že každý malý kluk na dědině ví, kolik bere Ronaldo Messi plat a kdo tam teď trénuje a takový, takže ta znalost toho oboru se prolátne. Jestli se pokusím, radši míně víc, protože někdy mám pocit, že v rámci snahy tam dostat všeho si pak někdy ke konci ti studenti už škodí, co se tam vlastně odhalují. A možná i tu svoji prezentaci přece jenom někomu ukázat, kdo je v té oblasti autorizovaný, aby vám řekl, to tam nedávejte a toto směřuje tím správným směrem. Tak přesně jste řekl, co jsem chtěl říct já. To slovo je asi soudnost, jo? Jako asi ve všem, i v té designerské, nebo když se budete učit design, vždycky je to o tom vybírat, co je dobré, co je ta cesta vpřed, a pak je ta spousta těch věcí, které možná oplačete, že teda nikdo neuvidí, nebo doma je uvidí, a možná je to nejlepší je tam nechat, protože opravdu prezentujte se tím nejlepším, co jste vlastně udělali. Jak říkal kolega, méně je více, a možná potom, když teda
toho zbyde méně, tak jít více do hloubky, protože tím lépe potom se pozná, co je vlastně uvnitř vás a jaký máte potenciál. A pokud to jde jenom tak jako po povrchu, tak někdy je inflace takovýchto lidí, kteří mají zájem, ale vlastně tam nevidíte ten potenciál jak dál. Takže selektovat a potom do hloubky toho, v čem se opravdu nacházíte a co nejlépe pojmenovat to, co byste vlastně sami chtěli, přestože v průběhu těch 5 let nebo možná i více v rámci třeba doktorského studia se může ještě úplně obrátit o 180 stupňů. Já bych nechtěl, abyste si mysleli, že je to něco úplně smrtícího, ten pohovor. To tak jako opravdu není, spíš je to dokreslení toho, jakým způsobem se dokážete projevovat. U nás třeba chceme, aby v tom portfoliu bylo 50 na 50, takže 50 toho, co vás zajímá, a potom ten zbytek, jako jak vnímáte svět, jak dokážete vidět barvy. A samotný pohovor, tam bych teda navázal na ten nedostatek. My se třeba ptáme studentů, co je v Plzni významného stran nějakého strojařiny, a s tím, ještě tím, že škola vlastně hned vedle Škodovky, tak nejsou schopni říct, že je to Škoda. Jo? Tak na to navážu, že je to opravdu pravda. Minimálně si zjistěte, kam se hlásíte, jaká je tam nějaká významná událost nebo nějaká firma, která tam kdy pracovala nebo tam nějakým způsobem působí. No a samozřejmě je dobrý taky vědět, ke komu se hlásíte. Jo, jako vždycky, že dobrý produktový design, ale tak nějako mít povědomí vlastně, ke komu jdete. Tak děkuju vám všem. Sami jste viděli teď, že to bude jednoduchý. A ten pohovor. A když vezmete v potaz, co bylo řečeno, a já bych jenom to uzavřel tím, že jestli se chci stát designérem, tak ten design musím milovat. A když ho miluju, tak prostě se o něj fakt zajímám. Jo. A když je to tak, že se mi to jako líbí a takhle, a je to trošku jako jedna z cest, a tak toho raději nechte. Musíte ho milovat. Děkuju vám za pozornost, děkuju hostům. Tak a já ještě úplně na závěr si vás dovolím pozdravit jménem Moravské galerie. Já jsem ředitel Jan Pres a tady toto setkání Studuj design děláme podruhé. Já bych těm chtěl poděkovat velice panu profesoru Jiřímu Pelclovi, který zde měl velkou retrospektivní výstavu, a už vlastně v průběhu tady té výstavy se ukázalo, jak moc mu záleží na designu. A je úplně úžasný, že člověk, který má za sebou 40-letou kariéru, taky dnes přispívá té společnosti tak, že nás vás mladý oslovuje a snaží se vás motivovat k tomu, abyste měli rádi design, a současně i dokázal dát dohromady všechny tady ty významné vysoké školy, na kterých se dá design studovat. Takže já bych chtěl mu velice poděkovat a poprosím o velký potlesk pro něho. A současně, protože tady v této iniciativě by chtěla Moravská galerie pokračovat dál, takže bych se rád obrátil na vás, pedagogy. Pokud budete mít nějakou připomínku i nápad, jak tady toto setkání zlepšit, co by vás vlastně k tomu motivovalo, tak se neváhejte obrátit buď to na nás jako Moravskou galerii, nebo přímo na pana profesora, protože naším cílem je pomáhat otevírat cestu právě pro studium designu. Současně to
Takže budeme za to velice rádi, za vaši jako zpětnou vazbu. Současně taky jménem Moravské galerie bych vás chtěl vyzvat, abyste se nebáli taky občas na nás se obrátit, že něco můžete chtít pro studenty, například nějaký interakce, třeba studium v depozitáři. My 21. listopadu budeme otevírat depozitář, ve kterém budou právě uloženy a budou přístupné všechny předměty z užitého umění. Takže je možný vlastně s vašimi studenty navštěvovat tady tento depozitář a skutečně i studovat třeba staré techniky, protože velice často se stává, že vlastně ty staré techniky inspirují nás k novým věcem a k novým počinům, jak v oblasti výzkumu, tak třeba v oblasti nějaké estetiky tvaru. Na vás jako studenti, tak byste zase se nebojte semka chodit, vstupné je zde zdarma v těch expozicích a opravdu se zde můžete seznámit s těmi velikány českého designu a samozřejmě i v rámci různých workshopů, programů, tak se i dozvědět o mezinárodní scéně, takže nebojte se, klidně si vytáhněte mobily, zkuste nás víc sledovat, zkuste víc využívat toho, co vlastně ta instituce vám tady de facto zdarma nabízí. Takže já vám moc krát děkuju, jsem moc rád za tady tenhle formát a budu rád, když nám poskytnete zpětnou vazbu, abychom třeba do budoucna toto setkání zase mohli udělat líp. Předávám. Já trošku to využiju, je to inspirativně pro adepty. V rámci zvýšení uživatelského komfortu besedujících by bylo dobré mít na příště nějakou zobrazovací plochu naproti nám. Děkujeme moc za pozvání a za místo. Tak děkujeme. Už je to u konce, jenom poslední věc, kdo by měl zájem od 13 hodin, komentovaná prohlídka Art Design Fashion, sraz u Démona růstu, což je ta velká socha. Díky moc.